OK, lidi. Jdeme na Thunderstore. Začneme chystat Lethal Company pro naše kamarády. Select profile. Tak všechno to updateneme. A pořídíme si teda More Company. Zase řekl Backstrixovat, ať přijde dřív na ten můj Discord, tak... Nevidím nikde nikoho. OK. Hidden Blader, Hidden Blader, děkuji za 26 tisíc, vydej zpět. Na tom je obyčejný bordel. OK. Co to je deprecated? This mod is deprecated and could be broken. OK, YouTube Boombox mi tolik chybět nebude, nebo... Než tak odinstalujem, no. Nebo ne, já oddělám. Nebo... Určitě tam bude nějaký jiný mod. YouTube Boombox. Winfi for YouTube Boombox. Boombox songs from YouTube. Nechej ho. Počkej, Boombox. SFG modpack. Boombox by... Ještě UP bylo dobrý. Já bych tam nechal toho Kotlára zatím. Custom Radio, co to je? Už je to music from YouTube playlist od Boombox. Requestions Boombox or of Boombox. Jak se to jmenovalo? Dáš tam to hlasování pro Twitch? Ne. Já tam nechci dávat nic jako závratného. Čau, Pavle! Nazdar, Pepo, čus! Jsi hlupej, že mě čau, čau, všechno nejlepší ještě jednou, Pepo. Pepa má dneska narozeniny, čete. Děkuju. Pepa je oslavenec. Už za chvíli, ty vole, já se blížím, no. K tomu být starý jak ty, ale ještě ne. Na 30, jo. Tak jako po té 30 už je to úplně jedno, kámo. Já už ani nemám deprese z toho, ty jako 33, 34, 35, ty vole, to je všechno stejný. Po té 30 to už asi neřešíš, já si myslím, že nejvíc depresivní to je jako, že pre 30. Hele, jako ty dva roky, 31, 32, budeš mít deprese, že už ti není 20, ale pak už prostě se s tím smíříš a ta 40 už podle mě ani tolik bolit nebude. Asi pohodička, no, a to nějak neřeším. Jsi starý natolik, na kolik se cítíš. Přesně. Víš, co mi taky pomáhá, já věřím tomu, že prostě eventuálně přijdou na to, jak nás z toho stáří vylečit. Mě promáhají drogy teda. OK, dobrý, tak já jdu řešit radši, co budeme mít za ten mod, co budeme mít za ty mody. Stáhnu si Thunderstore RTX-y. Co? Thunderstore. Já jsem doslova teďka koupil tu hru. Krásný podvečer. Čau, Baxi. Bax čus. Pojď na začátek. Co mám stáhnout za ty mody? Ty jsi mě poslal nějaký link a to mě hlásí vir. To je ono? Tak to určitě nestahuju. Jsi asi poslal v kyně, ne? Thunderstore ti nehlásí vir, ne? Nebo jo? Thunderstore ti nemůže hlásit vir. A co to je? To je na Steamu? No není právě, to z nějaký divný stránky. Aha. Prostě dají si vygooglit Thunderstore a to ti stáhne takovou aplikaci. Thunderstore. A já ti pak jenom pošlu kód. Ty ten kód do toho dáš a ono ti to... Tak to se bojím hned. On ti to postavuje. A nebudu mít zasadá na Teslu, na YouTube. Ne. Budeš tam mít SpaceX, jenom. Mně to teda neukázalo, že to je vir, takže dobrý. Je ono, to já je na ten Overwolf vymrdanej, ježiš. Jo, no. A ten overlay se s tím nezapíná. Ale jak je ten mod, že tam můžu mít víc jak 4 lidi v té hře? Jak se to jmenuje? Počkej, já to musím stáhnout každý mod, co máš ty? Ne, právě že ne, stačí ti jenom ta aplikace. Aha, já to asi nebyl. Jo, tak jistě, tak už to mám. Jo. Asi. No, tak mám to tady, že game selection, tak asi tady dám Lethal Company, select game. Dobrý, tak já stánu jenom More Company.
Kde to kurva je? What? No je to normálně pro 4, ale jde to otevřít modem. Sort by download. Aha, proč to tam není takhle? Thank you for the raid, Herdin. Okay. Počkej, nejste mě raidnul, děkuju za raid, děkuju. Cože? More company, dobrý, už to stahuju. Tam je nějaký gamba mod, okamžitě ho tam dej. Cože? No, okamžitě ho tam dej, ten potřebuju. Gambling machine at the company. Co? Tak to je ono. Gambling machine to gamble your scraps at the company. Gambling machine jsem já už, ty vole. Ne. Tam budem dva. Dobrý mod, že to je, jo. Já, pane bože, no tak jo, tak to tam dáme. Na tu hodinu, co tady Pepa bude. Tak. OK. Tak jo, hoši. Já vám to udělám, ať nemusíme řešit všechno zvlášť. Kde je ten Vedry? Vedry už tady byl, mě na Discordu nebyl. Tak Vedry už tady je, vole, co děláš? A jo, teď přišel. Nazdar. Čau, rádi. Já jsem čau. Tady už hodinu, ty vole, vás poslouchám po dobu. Jo, jasně, okej, aha. Ty vole. Čau, na Discordu. Jsme u mě na Discordu, píšu Alešovi. Dobrý, tak to jsi přišel ideální čas, rádio, protože já už tady exportuju svůj profil pomalu. Ahoj. Tak. Co to znamená? Čau. Ivano Freest instantně zajíš, čau, čau. Neviděli, blázni, tyjo. Jak jde život? Víš, slyšeli jste, my se nevidíme. No jo, no. Herdě, ty jdeš včas kvůli Baxovi a Vedrymu, to je nějaký zácný tenhle, možná ne, si toho si vaště. Kvůli tady oslavencovi, ať si zahrajeme aspoň tu hodinu, než bude muset jít za ty bratrancem. Streamuješ? Kdo? Tak. Herdě. Já? Jo, já vždycky streamuju. Já vždycky streamuju. Vždycky. Pavel, už jen 2 hodiny. Je všechno nejlepší, Pepo. Já, děkuji. Děkuji. Disco. Pepo, kolik panáku bylo? Nula, já nepiju. Nula. Já od září nepiju. To se nějak mění furt, no. Ne, od září nepiju. Tak jako, že v létě jsem byl urvaný, ty vole, jak... Jsem byl každý 2 dny na dlouhý, ty vole, no. A to se... To pak jako... Svojí daň si to jako asi veme, no. Hele, jestli víte, jak se... Jak accessnout chat u voice roomky, tak tam máte kód. A vlastně v tom Thunderstoru akorát dáte, že si vyberete ten Little Company jako hru a pak tam dáte nový profil, myslím, no import profil. Aha. A tam dáte ten kód. Import, jo. Update, import. A ten kód vezmu kde? Import. Import. Když klikneš na tuhle voice roomku pravým a dáš open chat. Herdin buys. To jsi hacker, let's go. Aby se vám měli stahovat ty módy. Dobrý, mám to, jsem ready. Já jsem tu hlavně ještě nikdy nehrál, vole, vy už jste to hráli všichni ostatní? No, jenom pár hodin. Aha, tak to jsem tak to byl. Já pár desítek, freeze pár stovek, bude to... Dobře, tak to stejně spotáhají, to je pohoda. Dobrý. Já viděl hodně YouTube videí, takže pohoda. Mhm. Ale budeme to ještě muset konfignout. Já jsem vždycky viděl nějaký klipy a nikdy jsem nepochopil, o čem ta hra je, kámo. Nikdy. Prostě neumírej. No jasný, ty jsi tam děláš. Ale basically, já bych to srovnal s fasmofobiou, akorát prostě místo toho, abys tam sbíral důkazy, tak sbíráš šrot, jo? Trošku. Je to trošku strašidelný. Není, prosím tě. Tak to je GG. Tak. Hele, máte to všichni? Máte to všichni stažený? Máte MyMods 28? Ano. Levo na... Herdin Bice. Chat mod, ano, mám. No, já to mám a teď mám už jenom zapnout tu hru, nebo? Ne, ještě si editnem config. Model? Ještě si editnem co? Herdio. Edit config, vlevo edit config. Jenom ti rovnou říkám, že webku tě nezapnu, jestli tady máš tick model, jo? Já budu hrát jednou rukou. Kde to je? Já to tady nemám. Vlevo pod tím mají moc. Jakoby... Potom jako normálně to spustíš? Jo, ty musíš dát select profile, aha. Gambling machine at the company, jo. No jo. To jsem mu řekl, že to musí být.
Jako točky tam budou, Pepo. To jako oši, jo. Pepo, nedávejte peníze žádný, prosím. Jestli tam je jenom nějaký lobíčko, tak já budu tam, vole. Jenom gamblit, kámo. No. Jo. Eric Config, jo? No? Cokoliv, co vyhrajem, tak Pepa pro gamblí prostě. No, no Edit Config a najděte si tam, najděte si tam Skinwalker mod, já ho mám pátej od spoda. Tam už je klikněte a Edit search. Config. Já mám pocit, že ty configy zůstávají v tom. Nestačí jenom napsat tak, skin do toho? Tak to je to, jo, prostě to nějak najdi. Já mám pocit, že to nastavení, ano, že se překopíral, tak aspoň to zčeknem, no. No, edit config, a co tam jo, je tam voice line 3. Máte tam Monster Voices. Ne, v tom Thunderstoru. V tom Thunderstoru. Jak? Monster Voices? Tam nemám. Musíš tam dát myslím, config editor. Tam asi myslím, že Max ještě nemá ten profil, vole. Skinwalker. Jo, já ho mám. Jo? No, já jsem dal ten kód. No. A pak dej select profile. A select profile musíš dát. Jo, jo, už to mám importovaný. Jo, ok. A okay. Pak to edit, pak dáš edit config. Najdeš tam tu pičovinu, co říkal Pavel, jak to bylo? Skinwalker. Select profile? Skinwalker mod. Pátej od spoda. Měl být. No a co to mám změnit? No, Skinwalker mod, ano. Mělo by tam být všechno false, až na Bracken a Musket. Který by měl být true. Máte to tak? Musket true? Musket true a Bracken true. Já tady Musket nemám. A Bracken, jo jo. Musket, je to tam. Ne úplně dole. Kde je na vrchu? Ne, dole, dole no. Je, to jde. Musk to je nemirevor, cože jsi mám udělat? Ale jestli to my máme my dva, tak on to bude mít taky. Se to jo, mám to úplně stejný. Ok, a ještě dole je voice line frequency, tak si tam dejte trojku. Mám. Já si myslím, že máme jako tvoje nastavení. Jo, jo, jo. Je to nastavený, no tak jo? Že to takhle máš. Jdem hrát. Tak jdem hrát, já to zapínám. To, já jsem vlastně nedával pozor, takže jsem rád, že nemusím nic mít. Mám zapnout jenom tu hru, nemusím to zapínat přes tu píčovinu? To musíš tam dát start mode. Musíš to zapnout přes tu, no. Počkej, kde? Kde? Pravo nahoře. Jo, modet. Mhm. Jo, play tlačítko modet, jasný. Ano, je to tak, je to tak. No tady ten balón vymrdí. Fucking narozeniny, že? Asi. Narozeninový balon, sure, okej. Okay. Okej, okay, jsem na online. Já si zasnu. Close this message to continue modding. A jaký mám, jo, aha. Mášněte si ten online, ať vás můžu pozvat a pak by vám měla normálně přijít pozvánka ze Steamu. Welcome to your first day on the job. Okej. Okay. This is your very own. Dobrý. A mám dát online? Jo. Počkat, takže... Ale on join game. Pozvat do lobby. Já jsem sem na tebe už napojil, Herďo. A já taky. Hej, Vado, Ráďa, proaktivní, let's go. Version 45 is out now. Už jsem vás taky napojil. Počkej, a budeme se mutovat na streamu? Jo. Ano, na Discordu se můžeme mutovat. Zajímavý, že jsem dostal error. Počkej, vydrž. Ty krávo, tak to... Čo? To jsou čuči. Haló? Dobré. Ty pičo, ty jiggle physics, what the fuck? Haló, že ty máš problém. To je HD jak svině. Funguje mi to? Jo. Jo jo, já bych řekl, že to funguje. Čo, kdo má tady ty dudlany? Vysvětli, co? Nešát. Jak na to můžu, počkej, jak na to můžu šáhnout? Ne? Moja byla policajty. Kámo, ale ty máš i tu prdel, tak to je normálně. Nechaj se kámo, na mě, já jsem úplně znásil. Já vidím půlky, já jsem viděl své půlky tady na tom. Počkej. Kámo, ty jak koukáš dolů a vidíš ty kozy, tak to je masakr. A počkej, tohle je jako mod? Je strašná. Už jo, jsme tady všichni? Ne, to je... Počkej, a co je? Hej, kámo, jak vypadá toto? Ej, chybí nám tady freeze. Počkej, proč jsi mi neklepil půlky? Jak jsi to udělal? Bčkem. Nebo Nkem? Máš emote view. Bčkem. Máš emote view, nastavení si musíš bajit. Jo, máš emote. Kámo. Já ležuju, nebo co tu dělám? Okej, jdeme, pojďme oba.
Prda jsou moc na klepe. Kámo, lepší gridy. To co děláš, to si se mě... Jasné, máme dál. Takže já vám tohle musím vidět na ty monstra, jo? Na odstrašení. Tak to je... Sledování. Počkejte, i pravý jsem dal něco a už, je to je hodně textu. Ty jiggly, ježišmarja. Počkej, co to má? On má... Já budu váš kapitán, můžu vybrat už měsíc? Jo, klidně můžeš, Baxi. Aleši, prcej mě. Jak jsem bratlu, jaka. Počkej. Prcej mě. Prosím, ne. Hej, pánové, prosím vás, sklidněte se. Co tady děje, počkej, spíš mu dej gridy, ne? Jo! Či... 10 let na Twitchi. Ježíši Kriste! Kámo, co je to dole? Něco mi tam lechá, Nepřestávej. Aha, ty už jsi přestal. Já jsem něco zmáčkal. On to tady nefunguje. Ten... Počkej, co Herdio, ty? Máme problém. Já to musím startnout, já jsem nový master. Jak skáče vysoko, tak to je hustý. Počkej, jak to, že na kameře vidíš vlastní cecky, ale... Wow, přistává, ty vole, co to je? Dobrý, kámo, to co se... Jakej přetlak, ty vole. Máme nějaký prachy? Máme 60, ty vole, nebo by nám... Máme 60, jak se tady gamblí? Jenom se chci zeptat. Já chci taky vidět ten gambling. No, na company... Až budeme prodat. Máte za gamblete si klidně. A to vyskáču? Jo, má. Kupíme baterky. Jo, má. Počkej, my nemáme na baterky pro všechny, jak je nás pět. Fuck. Nepotřebujeme na baterky, hele, vem vysílačky, rozdělíme se na dvě grupy a budeme mít dvě vysílačky. Hele, kdo tady? Já si v pohodě, hele. Kdo je na tomto počítači furt? Koupil jsem baterky. Co jsi koupil? Baterky. Enter favorite animal. Děkuju moc za subíka, Edkin další subíka. No, aby si viděl týkně. Addiction. A ty chcete... Takže nemůžeme gamblet, super. Jo, rádio, jdem, pojď. Jdem. Ale já nechci to dělat, pojď se mnou, Pepo, pojď se mnou, Pepo, já ti to vysvětlím, že jo. Tak jo. Čakde, kurva, jsme. Ty vole, no. Pojď za mnou. Tady nám přiletěl obchod, jsme si nakoupili výbavu nějakou. Herdio, nic tam nezbylo. Že? Počkej, já jsem koupil 4 baterky. To vypadá jak brněnský ohoj, ty vole. Ty vole, máš pravdu, true. Kde vstup? To není brněnský orloj, tohle je hezčí. Brněnský orloj na Silvestra. No. Jaký z vás je Herdia? Já jsem stejně. Já jsem Herdia, počkej. Herdia, když mě zatvrkuješ, tak dostaneš dárek. Počkej, proč nemáme nad hlavou Nick? Proč máme tady toho šeška s dvouma těma, ty vole, čepicema? To je freeze. Ale prosím tě, vem si to, dej se dokupit. Proč máš dvě čepice, ty vole? Pepo, vem si baterku. Klaun, kámo, takhle. Pepo, vem si baterku. Máš ji pod sebou. Hoši, teče nám čas, já bych šel do akce. Pepo, daj baterku, Pepo. A ti ji vezmu. To je nějaký pták, kámo. Jo, ten je neškodnej. Ptáka nešahat. Poce. Na lopatu, já bych ho vykopal. Nechte ho na pokoji. Počkej tady, ale on nebude vstup, ne? Očividně je ve stresu. Tak já nemám, proč mám nějakou zbraň, vole? Nemáme nějakou bankyčku v té lodi, nebo něco takovýho? Nemáme. Musíš... Protože já mám pocit, že vstup je úplně na druhou stranu. Já si taky myslím, pazar! Ježiš. Nepadat, tam nepadat. Ty vole. Já si myslím, že vstup je úplně na druhou stranu, ne? Co ty? Ale vstup... Herbio, co jsi tam dal za mapu? Já jsem tam nic nedal, to byl Backstrix! Jo, já vím kam má, jdeme správně. Baxi, proč si tam dal zasranej močal, ještě když tu prší? Hrdě, to je krásný pozitivní den, prosím tě, nestresuj se. To je naprosto krásný, ty vado. Na, to je... Proč tady na tohle šahat, nalevo? Tenhle den vypadá si jako Hemingwayův poslední, ty vole. Ne, Pepo! Pepo, ne! Pepo! Pepo, ne! Ne, počkej! Kurva, tam nechci za ním! Obejdi to, Pepo! Pojď sem, Pepo, pojď sem, pojď ke mně, tady! Umí plavat, nebo ne? Tady, pojď, tady! Umí plavat? Oh ne. Já budu pro tu mrtvolu. Pepovi. Počkejte. Kámo, nechoď pro tu mrtvolu, to nevyplaveš. Kámo, ach jo.
Hej. Co naše firma, ty vole, platí za... Dobrý, dobrý. V pohodě. Okay. No, mrtvou nemáš. Jdeme, kámo, jdeme dovnitř, prosím. Čí, kudy to je, tamhle? Tyva, bez Pepy nemůžem, ale... Ale to tak úplně, je to úplně na druhou stranu, na druhou stranu. Bez Pepy nemůžem, jo, vrátíme se zpátky. To přejdem. Ty vole, já nevím, jako dostaneme se pak zpátky. No stejně se utopím, no, ty vole, to je zatopený tady. Kamo, jo. Bak se nevybral si to prvou planetu, že ne? Jak vybral? Banger. To se zpátky nedostaneme ani za kokos. A to zvládne. Jako je půl druhý, ještě jsme tam ani nevlezli. Dobrý, ale to chtělo. No do prdele. Kurva! Kurva! Já to neberu ani náhodou, kámo, já to nevím. To asi to... To neberem vůbec, no. Já to pak vemu, nevím jak na to. Já tam... Vyšel update na skinwalky a podporují teď oblečky, čepičky a chovají se více inteligentně. Hovno, fakt, no tak to je skvělý. Já jsem si právě nebyl jistý, jestli... Herďo! Jo, už jdu, už jdu. Pohoď, nehraj se s těma včelama. Praši, mám loot. Ty vole, to bylo rychlý, jsem tě tam ani neviděl vlíst. Tak čo tu máme? Ej, ke pasa, ke pasa! Tady pohodička. Jo. Tady je pauna, jaká nebefa. Naše firma na druhý radost. Come on. Na zahrádce. Oši, berem klíček. To vem, to je loot. A. Já se to nemůžu pomoct, ale nevypadá jako loot. Běž si tam šlapnout na to, herky. Alo. Pozor, pomoc, pomoc! A kurva. Co značil? To? Tkať. Co našel? Oši, většinou, když jsi přišel, tak nechcem s těkou. Zdrvá se děje. Do prdele. Bacha, bacha, blecha. Dobrý, je na stopě. On je nakrmenej, on je nakrmenej, už nebude mít hlad, jdem druhým synem. Jo, počkej, kde to je? Ale už jsem ztratil. Brakem. Já ji odstraním. Brakem kde? Proč nemáme tohle? Bacha, bacha, hrdio. Já mám lopatu, kámo. Počkej! Dobrý. Už kam. Počkej, tady... Tady už je to zatopený skoro. Freddy Fazbear, kurva! Do píči, tady je Freddy Fazbear. Ne. Nebo proč je tady Freddy Fazbear? Co to má být? Wow, ok, já mám všechno, co potřebuju. Ty krávo. Ty, já mám všechno, co potřebuju v této hře. A možná to vypadá. Ty krávo. Máš jeho kozu ve svý... Já vím, ty vole. Kamo, to je nejlepší hra na světě. Máme další lutík. Wow, určitě to je baterka. Vypadá jak baterka. Wow, Maxi. Děkuji ti, že jsi to pro mě udělal. Ne tenhle Buckstrix, Já už kam. Počkej, někdo vzal moji baterku. Okej, tohle začíná být fakt problém. Jdeme zpátky. Do prdele. Baxi, ty už ty měsíce nevybíráš, Baxi. Ty krásu. Tady není prostě šance. Hoši, je to v prdeli, my se nedostaneme k lodi. Pozor! Babu. Co si máme dělat? Musíš na něj křičet, aby šel do piče na tě kouště. Jdi do prdele! Jdi do hajzlu, no, běž se utopi. Utop se. Ano. Hoši, tohle to je Leap of Fate, já nevím, jak se dostaneme dovnitř, ale mám pocit, že to bude muset prostě... Prostě plavej, lol. Prostě plav. To jsi byl želva na škole. Let's go! A ty na mě moc nečum, kámo. Pál do piče. Pál! Dobrý. Kačink! A jak vám ten motor se pod lodí teď, ale je tam motor. No. Je tam motor pod lodí, cože? No. Já jsem to musel zahodit, protože jsem se málem utopil, no. Yeah. To je cennější. Tělo mu toho znát. Nebo motor. Já nic nevidím. Já se jdu podívat. Kamo, z druhé strany to můžeš odmíst, kde je? Nevím, tady byl dole, teď zmizel.
Kamon, ne, neříkej, že to ukradl, to mi neříkej. Někdo to vzal? A já ne. Ty babun krade? To byl ten, možná. A že by odnesl motor, kámo? No, nějaké nevím, susy. No. Já jsem ten motor rozložil. A počkej, a co zbytek našeho týmu? Ty jsou jako pryč, nebo? Denzo. Jsou mrtvý. Bracken. No. Tady si ho vzal, no. Freddy Fazbear. Ano. No dobré. Chudák Pepa musel čekat 6 in-game hodin, abychom vzali jeden motor a jednu čajovou konvici. Počkej, ale... Hrdě, podívej se dolů, prosím tě na... Počkej, koho monitoruju? Ty krávo. to je divný, že tohle nemá žádnou fyziku. Haló, hoši, tak co, jak se vám, co se vám podařilo? Co tady máme? Máme 77, no. Já si vás musím dát zase na to. Dobré. Ale není to úplně zlé. Počkej, já tam něco najdu, já tam dojdu dát něco hezčího. Pak si prosím tě, vypadni. Už se vybíraj, prosím tě. Ne, co jsi udělal? Uvidíte, výborně pozitivní mapu. Kam máte co tady s tím, co tady s tím motorem? Ok, tak Skala něco vybral. No, uvidíme, okay. Co vybral. Co to do prdele, wow. My jsme zase v bažině, Baxi! Jste na to bažině, že byste si pičovali na vodu. Tleskám, voda tady není. Boxy, tady ale tak dobrý, jestli tady není voda, tak je to v pohodě. Aspoň nechci pruhrát. Hele, no. Super Skalo, utekli. Hoši, ale Baka, to cčko, jo? No. Počkej, kde tady je? Já bych šel tam za clownem, ten by mohl vědět. Jo. Cčko, co znamená Cčko, co znamená Cčko? To je hazard level. No, jakože... V noci bych nechodil. To jsem si taky přečet. Prostě čím vyšší písmeno, tím víc je to nebezpečnější na téhle planetě. A představ si, to je jak Minecraft, kámo, prostě v 6 hodin vylezou zombíci. Jo, aha, dobrý, ale kde tady sežeru ovce, abych se poslal postel? Ano. Je bacha, ten strop, ten most je nestabilní. Já to mám, špeci. Já to mám v píči tohle, kámo. Ale počkej, dobrý, jdem fire exitem. Jdem alternativním stopem. Někdo postavil, jaký debil. To prdele, tak to bylo hodně prdele. Čau, Bedry. Aha, tak jdem všichni fire Bedry. Exitem, okej. Okay. Není full damage? Je. Trošku. Kokos, já jsem se lekl. Čím víc máš červenýho panáka vlevo nahoře, tím víc si dostal damage. Herďo, mám pro tebe člověk. Pojď za mnou. Tak pojď Herďo, to je IQ test. To je IQ test pro tebe. Tady a skáčem, šup. Co? Tak došli, nepředte se. Herďo, ukáž první. Počkej, já to musím Pepovi vysvětlit. Pojď. Let's go! Dobrý! A pořadě. Další. Pepo, tam o tam tady neskákej. Pepo, skoč, buď. Hezky. Let's go. Jak je. Počkej. A, jo. Nice. Ty vole, tady byste nezvládli. No a krásný. No, easy. No a pak tady chodíš a mačkáš pravý tlačítko, který ti skenuje ten šrot a prostě sbíráš ten šrot. A to je všechno? No. Hej, máš takovýhle šrot a prostě musíme splnit kvótu. A co s tím mám jako dělat? Je ty jiggly physics dostala uklidní no. Tady v tom labirintu. No musíš to odníst na loď zpátky. Cože, já tam nejdu sám se posral, ne? No teď ne, většinou se to dává před kod toho a pak tam společně to odnesem všechno. Počkejte, že to musím skákat zase ten parkour. Neunám za motor! On to krade! Za ním! Ne hajzel, zlep to ty zmrde! Dělej chytlo, vole! Pane bože! Koukni on! Co je? Já nemám čím! Já nevím, vole, máš ruce, ne? Nemůžu rukama, potřebuji značku najít. Máš dvě obří kozy a prdě. Kamo, co mám dělat tady s tím, prosím vás? Drž to, pevně si to, drž, nepouštěj to.
Okay. Má někdo okay. klíč? Já mám klíč. Tak vám tady. Tam je kickboxer. Hele, dárek. Pepo. Počkej, vole, jsem ten šváb, vole. Štápni na to. Počkej, jsem ten šváb, bacha. Kam? Utíkej. Tak. Co je oši? Odlaky ho. Jo. A nic není. Já mám pocit, že chci další věci, jako. Počkej, to vydává zvuky von? Ten šváb? Jo, to je to kotlár. Štýl na zahrádce. Co s ním? Do prdele! Hoď! Proč spamuje takhle, ty vole? Někdo umřel. Ale já mám životy. Ale zlý. Tak to je poser, to je taková pičovina. Strašně spamuje ten kotlár, ty vole. Ten kýku za 40 000 tečpět. Jo, a co kučí, dejme tedy? Nevím. To je dobrá otázka. Kdo drží tam tu věc, tu růžovou? Já. Zachází kotlár. Už zase? On tam běhá, no. Už zase jde s kábrem na zahradě. Já si myslím, že se vrací, hoši. Já mě budu zahrádce. Sarte na něj, pojď. Je tam další zrůda. Tady. To tady. Hoši, jdem dál. Máme, dochází nám čas. Pojďme. A kde máme Vedryho? Tady tím. Vedry je mrtvej. Kurva, jde sem. Bacha! Zavíraj. Já pro jistotu, kápeš? No prděl, kde jsem ten hydroger. Hoši, tady to nikam nevede. No nevede. A co tady? Tady můžeme dolů. Ale tak jdeme za tím chábrem. Za Freezem, no. Bacha na ten slis. Kurva, jde sem. Kurva, jde sem. Ten mod je rozbitej normálně. Hoši, pojďte. Celá familie. Tady má ne. Počkej, tam zůstal Pepa. Pepo? Tady je tmatrka. No, co teď? Najít původní ten vchod. Musím zpátky na parkour. Pojď, musíme se vrátit. Styl! Je kotlár security porada generální. Hele, kde jste? Tady. Já jsem vypnul pojistky, nevadí to? Proč si vypnul pojistky, Baxi? Tak aby tam byla atmosféra, ne? Baxi, ty jsi takový tro... Ty vole. Počkej, tady musíte parkour, podívejte. Co to je? Bacha, do toho nechodit. Do toho nechodit. Ty vole. Musíš přeskočit, no. A projít. Nebo jsi skoro zajel. Já nevidím. Já mám furt. Kde je? Já nevím. Kde jsou? Tudy. Proč máš ten pouštář? Jsi říkala konkrétně. Protože je za prachy. Dobře. Dobrý, to řeknu. Kudy? Baxi, proč si vypnul ty pojistky? Já nevidím na špičku vlastního frňáku, kurva. No to je v prdeli, ty vole. Já bych tady začnou s fialovým poštář. Hele, tohle vypadá trochu jak Among Us, ty vole. No trochu jo. Jenom trochu. Není. Pánové, tak mám plán. Pojďme zpátky a já nahodím ty pojistky. Je to úplně na druhé straně. Ne, to se spozral, my potřebujeme to najít hned teď. Děláme. Co? Počkej, kde máme nějaký čas? No venku, že se ukazuje jenom. Venku, no. Aha, takže vlastně jako máme času? Ty vole, mimik. Co to je? Dobrý, hned to je. To je Skinwalker. To je Skinwalker. Na to nešáhá. To je Susák. Na to nešáhá. Ne, to je Vedry, vole. To není Vedry. To je Vedry. A kam máme jít? Já nevím, kolem něj. Ne, to je Vedry. Kámo, proč je tady taková tma? Já bych úplně píču. Tady nic. Kámo, co je? Jo, vy seš.
Nevidím nic. Halo, hoši? Hej, tady už jsme byli. Tady už jsme byli. Byli? Hoši, kde jste? Nebyli. Já nevím, kde jste. Baxi, ty jsi fakt troto. Baxi, ty jsi takový tokot, to není možný. My můžeme jenom doufat, že prostě najdeme ten main vchod, no tak tady nic není. Herdio, já slyším váš hlas, kde jste předteď? No ty jsi nad náma. My jsme dole. My musíme zase klan do Skinwalkera. Ten... Ty, kam, a... No pojďte hoši, já jsem tady na vás čekám. Ale tady pojďte, tady. A tady na vrchu něco je? Tady, nic není. Musíme zpátky. Myslím, že fakt musíme zpátky. Jo, píči, rozsvítej, máte baterky, ne? Však máte baterky, rozsvítej! Ale já už nemám energii. To píči! Kámo, co je? Kam běžíš? Slepá. Slepá. My musíme fakt zpátky k tomu. Pak si mrtvej určitě. Nejsem mrtvej, já jsem furt tady, já se bojím o mé hloží do toho skrytu. Kámo, já nevidím je? Ani na krok. Já vůbec nevím, kde jsem a já mám zamlžený oči. Hej, jdem ven. No prdele, slepá zase. Já se snažím jít ven celou dobu. Pavle, pojď za náma. Pojď za náma. Hoši, tady bych našel. To píči. Musíme, ne? Skáčem, přeskakuj. Jo. Já jsem moc těžký na to, abych to přeskočil. Kamu, jak to mám přeskočit? Pane Maxi, co jsi dělal? Kulka, máme jít ve. Co to bylo? Co to bylo za zvuk? Nevím. Hoši, já vím přesně, kam musíme jít. A mám pocit, že herně možná... Pejte, tady má. Tak navibuj. Jo, jedu za mnou. Pojďte za mnou. Ale tady má ne, to byl jenom test. Někdo umřel. Pro Gigame, děkuju. Děkuji za resub, Froggy Game. Narcissixi, děkuji za resub. Musíme jít zpátky dolů, takže počkáme teďka. Nenechte se bacha na to, nevtřísněte to. Já to nemůžu přeskočit. Tápek je mrtvej, no. Počkej, tak já ho vezmu. Tady je další hydrogen. Co to? Kurma. Tak si kurma. Do piči. Takže tohle je prostorová orientace, musíme zvládat. Kurva Baxi! A tady to nikam nepokračuje? Nevím asi. Ne, tam je to slepý, tam už jsme byli. To je v hajzlu, počkej, kdo to je? Já myslím, že musíme tady. Že co s tímhle? Ježiš, tady je zase ten Skillwalker, on je staknutej ve zdi. Tady... Body of Bing Bong? Já to je pepa. Babun. Aha, a co vypovíš ještě? No. Co mi povíš? Co si myslíš o našem playthrough? Ne, musíme tady, jo, takhle. Aha, kudy? A jo. Hoši, pěkný, no. Moc pěkný, jsem moc pyšnej. Hej, můžeme prostě Baxovi nějak svázat ruce, aby na nic nesal. Hoši, it's Frank. Nejdřív se kvůli němu utopím, pak normálně nevím, co to bylo prostě. Ani. Čem se hoši, to naviguje na Enzo, vole, a pak ještě vypíná pojistky. Kurva, ti se co to znamená, jak jeden left? Ti skinwalksi jsou chlapi, do prdele. Našel jsem novou mapu. Hej, měli bychom preventivně jednoho nechávat na lov. Jakoby pak Strix už... My nemáme na vysílačky, bez vysílaček to nemá cenu. Pak Strix už přistává, no, takže... Hele. Vteřinku. Je tady 700, hoši, poslouchejte, 763, takže stačí jenom jednu čtvrtinu a my jsme úplně v pohodě. Nice tutorial mapa. Okay. Ale já vůbec, já furt nevím jako, co musíme udělat, protože jsme zatím pokrytých cíplej nebo utekli. Musíme najít zbírat věci a neumřít, no. Prostě. Pičo, kočka! Co tady běhá za zmrdy? Je to nějaký slimák, kámo. Kočku, prosím, nehladit. Kočku, nehladit, to je nějaký kódový označení, nebo? Počkej, někdo se nám zaběhl. Ale to je pták, jsem zjistil. Jo, ty krávo. Ale lítá po zemi. Ty vole, oni to strašně speedrunujou. Už se nemůžou dočkat tý zábavy. Chceš jít vrchem? Se mnou? Pavle, ty jsi ty? Jo. Mě není slyšet. Jsi vole. To? Jestli mluvíš, já tě neslyším. Halo?
Jsem slyšel? Jo, dobrý už. Jo, už jo, už jo. Dobrý, hej, pojď vrchem, Pepo. Pojď vrchem. Aha. A to není way to dank. Oni jsou vždycky dva vchody. Jeden je hlavní a druhý je fire exit. Je se vždycky rozdělí na dva týmy, aby pokryli větší plochu. Mhm. Takže my půjdeme bokem. Jo, takže tohle je jako strategická hra. Víceméně jo, chceš prostě co nejvíc toho nahrabat za ten den. Ty vole, proč by vůbec... Děkuji za raid už po třetí. Aha. Ty máš druhej. Do prdele, bacha, bacha, bacha! Co je? To je tady kamarád. Tak to je v prdeli no, tam je takzvaný skinwalker. On možná... A co to znamená? To je prostě... To je susák. A tak já ho prostě zmlátím tady tou šmidlovačkou, ne, co mám? To nejde, potřebuješ lopatu nebo značku, abys mohl mlátit. Do prdele, no, co s tímhle, co mám? No to prodáme, to musíme odníst na loď. Počká, to zkusím ještě. Čau, ne? Ne, Pepo! Ah! Pepo! No ty jsi nad náma. Jdi do prdele. Nechoď za mnou! Haló? Kadio, máme problém. Já taky ne. Proč je tady tma? Protože tu není rozsvíceno. To, vypnu, dobrý. Já taky. Tady nic nahoře. Hej, ten chápu mě trochu zdravozně. Hej, co mám dělat? Pomáct! Nemůžu, ne, ne, kurva! Kurva, Pavle! Na něm se, máš ještě jeden klip? Radio, nemáš klíč? Jo, no, dobré. Dobrý. To ani píču, vole, žádný fejkový kamarády, vole, ani kokot. Já jsem zase tady do píči! Kurva! Jak můžeme se tady hrát, ty vole? Takže já mám panvičku, jak... Ah, dobrý. Já jdu dolů, obejdu. A nebo prostě, hele, donesu tu na loď, konečně aspoň někdo tady něco udělá, tady v té společnosti. Aha. Pak si, tak ho tam. Počkej, neopoštěně. Tým, to je dead. Máš tu panvičku? Mám. Díky. Vezmu to jeho tělo. Víš jak, jeden za všechny. Čau. Tam ho. Tě vole, tam ne? Počkej, co to? Půjde se lek. Počkej, zde jdeme správně, to si pamatuju. Jo, ale tady to nejde projít. Aha. Ty vole, Pepa odnesl ten šleháč, no, MVP. Dnes, je fakt jako jedinej dělá, co má, ty vole. Pepa. Ty vole. Kamo, pomoc? Kde seš? Baxi. Tady. Vidím. Drej, kamo, tam ne. Počkej, to ne, co to je? Bax, ne? To je skinwalker. To si mám dělat. Není kamarád. Utíkej, hlavně utíkej. Pomoc. Utíkej. Ale panika říká. No, kledu. Jak to je, to je skvělé. To si zdrhejte. Kurma, tady mám, tady. Sebou, to cítím. Halo, jdem po nás, skinwalker, utíkej! Halo, pojďte dolů, po skurek! Zdráme. Zdráme. Nice. Mohli zaplatit kvůli. Nemáme herdina. Neblbý. Spadla se stala... A pamatuješ si, kde byl? Ale z jeho těla se stala příšera, tam nebylo jeho tělo, ne? Jo, takhle, a máš nějaký věci u sebe? Já už jsem, na rozdíl od vás, už jsem odnesl něco. Až je, hodí. Čo, co je? On může vylíst ven? Jo, očividně. Kurva, tam ne, tam tu jde. Aleši! Paši, tady má. Aleši, běžíš do piči úplně. Kam, co dělá ten Freeze? Aleši, pojď zpátky.
To snaží odlákat, ne? Byl někdo ve Fire Exitu? Jo, my a to jsme chcípli hned. Já, on chcípá. A byly tam nějaký itemy? Hej, odnosíme itemy a... Díky, no, hele, bylo tam... Já se na ten jiggle nemůžu přestat dívat, to je v prdeli. Ale jsou tam dva tady ty. Počkej, tak co máme? Máme 43, potřebujeme toho trochu víc. Hendrich, mám jeden věc, tak musíme zpátky, já můžu Fire Exit, zpátky, ten jmenek, že tu nic není. No, tak, to ale... Hej, tady je zase ten, bacha. Ale co je? To je Vedry, proč mluví jak Vedry? On mluví na tře, na mě nemluví. Já jdu Fire Exit. Počkej, jak to, že mluví, ty vole, to je hustý, ne? Ono to jako nahrává na nás a pak to jo, mluví jo. Jako my. Jo. Tak to je hustý. No ale hoši, podle mě jde za náma furt. Já si nepamatuju, že by... Já jdu za váma. Není to potíží. Vy jste namodovaný, že to... Oni vlastně můžou vykýmlit, že? Se to naučí tvůj hlas a pak to pouze no, no. Vás. Za zvůda. Celkem hopno. Jo. No Pepo, kde jste všude byli? OK, takže byli jste. Pak jsme šli sem, jo? Jo. Hele, pak jsme šli ještě sem. Ty pičo, tady si jsi... Jo, tudy. OK, tady jsme šli. No. Tady jsme šli a tamhle chcípl Pavel a já jsem pak utek pryč. A tam... Pavle, ty jsi zpátky, nejsi zpátky. A nejsi tam i tam nejsou. Věc, flask, počkej, to je 36, to je dobrý. A jo, že ten monster tam byl. Co je? Ale že není už vůbec nic, hoši, šel bych tady mohl pryč, necítím vibe. Tak dolů a jdeme. Musíme rychle. Pavle, nemusíš jít, jo? Ale možná to bude stačit. Ty vole. Třeba. Píči, zase chábr. Hej, stačí nám to, nebo nám to nestačí? Jo, možná, ale to tady zpátky. Já vím, já hledám ještě jednu věc. Jo, hej, tady je hodně věcí. Kde? Beru. Tady dole. Máš fakt dobře tu kameru. To stačí, to by mělo stačit. Ne, na to. Že mám? Že máš fakt vždycky danou tu kameru. Ne, tam nejde. Čistě na ty bůba. Tak to udělej, zkus. Tak ne, dobře, tak dáme to. Udělej to. Moji kameru na buba. Pepa, běž to zkusit. A proč zase já, vole, jak chcípám každý kolo? To nejde to na ty buba, prostě. Tak jdeme přežít, snažíme se vyhrát. Pepo, kde je ten exit? Tady nahoru, tady doleva. Hej, tam je... Ne, tady do druhou stranu, sorry. Ale jak předvědět se? Jak ho mám ťuknout? Jo dobrý, pojď zpátky, prvé. Pane, zaklu, ukážem ten styl. Pomoc! Kurasistu jeden plšatej! Kde jste? Mě tu nechali! Proč? Já doufám, že jdu správně. On to zvládne, ale co dostaneme? Prosím! Jste tu? Ano. Vidíš ven? Ty jsi to přežil? Ty živeš! Počkej, už je 9 hodin, já bych se pohl. Já jsem ti říkal, že to zvládne. Tady asi vlevo. Je, ty jsi říkal, že to zvládnu, ale nechali jste mě tam, co ty? A tak co máme asi dělat, ty vole, co mám říct, vole, doma je pohádku na dobrou noc, aby ti nechal bejt? Jo, mohl jsi to aspoň zkusit, Pepo! Já jsem chtěl, ale pak říkal, že... Ale neskusil! Říkal, že serem na něj rychle, musím odejít. Já vím, kde je východ, pojď, to se nebo to je box. Přesně tohle jsi řekl. Pulapněte ty rekordy z těch uniform, já to chci slyšet. Smazali se. Dobrý, hodně už něco odne... A pak to řekne nějaký skinwalker místo Buxa. Jo, jako něco se nám odečte, jo. Myslíš, že to bude stačit? By mohlo, ne? Jo. To metry bude potiskovat, kdyby ještě teplej. 119. Počkej, 116 máme. Jo, máme, stačí. Dobrý, jdem. Ale hlavně, hoši... Tak si Pepa nesmí k tomu. To? Pepo, běž do rohu tam. Dobře. Pax. Hele, vem všechny věci, co vidíš a musím to hned prodat, aby to Pax neprogambl. Pax. Pax.
kde jsou všechny věci? Já potřebuji zkontrolovat, kolik jich je, v jakým jsou stavu. Pepo. Jo, já to dám někde. Ne, dej mi ty věci, Pepo. Pepo, já se potřebuji, jestli jsem v dobrém stavu, jestli nám to stačí. Já kouknu tady. Pepo, ukážeš nám to? Pepo, můžeš nám ukázat i tady, my se potřebujeme podívat, jestli je tam v dobrém stavu. Co Pepo. Ty vole, co to je, už zaklepou ty půlky. Potřebujeme ty itemy, abychom se podívali, jestli je to v dobrý kvalitě, kolik to stojí. Gamba, gamba. Já ti to klidně řeknu. 27, 36, 36. Bravo. ne. Ty musíš gamplit ten scrap, jako jo. Cooling down? Počkej, já můžu progamplit ty věci, co mám u sebe. Ne. Pepo, prosím tě, máme ještě šanci, máme šanci, nedělej to. Zeberte mu to. Hej, můžeme ho nějak zabít rychle, Pepu, a prostě mu to zabít. Můžeme to přišli o všechno. Já nemám čím. Já jsem asi prohrál. Pepo, ale... To točíš zpátky, to je v pohodě. Nejde ani vidět. Kamo tam, co jsou za procenta, ty vole? Nežíš. Pepo, co ti zbylo? Já to poznám podle zvuku, jenom jestli vyhrál nebo ne. Poznáváš jestli podle zvuku. Jo! Ty vole, dvojitej. 15, no, tak... ale... Čum, teď, pojď! Kurva! Teď to přijde. Jo! Znova? Píči! Kámo, já se furt pohybuju, Byl to dobrý, žijeme v kapitalistickém světě. Píče, zase se prohrál, zase se prohrál. Nebude vůbec, ona s náma vyjebe. To píči. Může za to Pepa. A kurva, ne. Já bych chtěl během píče, jak je tohle možný? Pepo. GG, prohrál jsem úplně všechno. Může tady za to Bugs, protože navigoval úplně volant, na koko. Tady máte volant, ten má nulovou hodnotu, ještě ty mám druhý volant, tak ten zdvojnásobím. Počkat, ty. To je hodnota kurva! Těch věcí. Tak si taky něco zkusí. Kámo, tato gambla je cinkla. Ne, beru to zpátky. Beru to zpátky, prosím tě, běž to prodat. Počkej. Co je víc gambling nebo... Píče! Kde to můžu prodat? Třeba se to ještě bude tíct. No on to veme, ale za nulu. Tě, nemačkej to tolikrát. Teď to nasral. Co to je? No ale věc se nevzal. To je náš... Spí na práci a on se to je zemr. To je náš zaměstnavatel. Dělej, vem si to. No. Okay. Tak kolik? No tak kolik máme? Hele, ta gamba není vůbec dobrá. Steering wheel, nějaký bugnutý za ten steering wheel, nic jsme nic nedostali. Já taky, jo, hej kámo, ta hra je nějaká divná. Asi bychom měli vygamblit ten klíč. Já třikrát otočím klíč a budeme mít prachy. Let's go, gamba, pojď. Jsem zvědavý. Pojď! No, už má hodnotu 1, to je v pohodě, z jedničky se tam jsme schopni dostat. No, můžu se stát na nulu. Má dva. Dva, pojď. Jedna, okej. Okay. Kámo, ti říkám, že to je normálně scan. 10! Kámo, má hodnotu 10. No, Dělej, ještě, protoč to ještě, dělej! Ještě, pojď. 25, 25 8. Nula. Počkej, já mám 5, tohle má hodnotu 5. Pozor, poslední šance. Kámo! Poslední šance. Dva. No, 4, pozor. No, pojď. 2. Kurva. Pojď. 1. To pojď. To je docela jako... 70. 3. No, 3. Pozor. Pojď ještě. Kámo, 3, teďko krát 10 a jsme v pohodě. 1. Máme ještě jeden. Krát 10, pomeň! 2, okej. 2, 3. Tohle je zvláštní experience. 4! Pope! Dělej, pojď! Z 10 dělá se mi to! Krát 10! Ne, 2. Krát 10. A, 4. No pojď, krát 10. Pojď. Nula! Já, kurva! Skvělý. Skvělý, ještě.
Tak, skurvený gambling do píči. Víte to, já nic. Nehodlám umřít do vesmíru, mě se líbí tady, já se s vámi loučím. Boši. Nebo jo, dáme si end screen, ať Pepa ví, jak to dopadá, když nesplníme kvótu. Určitě, co to znamená? Nesplnili jsme kvótu. Vyrazej nás. Proč, ty vole, však, kámo, však, ty vole, ne, tam dáš. Ty jsi kapitán, nebo kdo to je kapitán? Ej, ty vole, mohli jsme proglednější tělo ještě vlastně. Nějaký kontokorent, ty vole, provident, ty vole, provident, to by bylo, že jedou hodně. Provident. Jo, takový benefit nemáme. Může za to Pepa. Jo, mictí pánové. Teda dámy. Zatvrkuj tady rychle všichni. Zatvrkuj. Zatvrkuj. Okej. No. Hoši. Bugs nesáhat na terminál. Bugs nesáhat na terminál. Já tam něco. Hoši, jo. Proč je zas u toho terminálu? Vypneme ten jiggle. Ty skinboxy nevypadají jak ženský, takže nás to nemáte vůbec. Já bych to restartnul. A mně se ty jiggle. Mě to uklidňuje, mě to prostě uklidňuje v tom dungeonu. Kámo, mi to prolízlo na strop a pak já... Poslouchej, ještě než půjdeš ven, vybral jsem tvoji oblíbenou mapu. Výborně. Jaký moc to je hrané. A koupíme nějaký... Ty, ne? Ty vole, já bych si dal něco k jídlu, kámo, úplně zle, ale... Ty vole, já taky, no. Jaký hnízdo tady? Já jsem dva dny už vegetarián a je to dost divný. Proč jsi vegetarián? Protože jsem tlustý prase, vole. Aha. A hejbat nepomáhá? No... Já se hejbu a zároveň jsem vegetarián, takže teďka budu jak svině, rozumíš? Okej. Okay. A co ta vod spolupráce, ta tě nechce podle mě? V té spolupráci to je nejhorší, že první to na mě vykoukne vždycky McDonald's a KFC. To je blbý, no. A ty ten... Jenom. Tak Pepo, přeju ti vš... I to ti nemůže krásné tak chutnat, ne? Co? Mekáča KFC, to je to... No, jako, to ale, jako zase Big možnost, Mac. Ne? Hele, zase jako Big Mac jako je Big lipový, Mac je jo. Dobrý, Big Mac je dobrý, jo. Ale... jako Big Mac je dobrý. A Kurito, kámo, sír slanina. Kámo, Kurito v KFC. Kurito, sír slanina. Kámo, ukaž mi člověka, co normálně odmítne Kurito, sír slanina. A k tomu ty bramborový lupínky, no ty vole, já si to snad dneska jsem si dal plant-based, ty vole, normálně Burger King. A myslel jsem, že si normálně půjdu zabít. Bez prdele, do bloku, no. Takže to bylo tak nusný, jo? No nebylo to zase tak špatný, ale... Bylo to studený, vole, proto. Aha. Hrdio! To by bylo asi masovej. Nekecej, jau! Ty vole! Jsi vypnul skoro! To je prank, neboj. No to byl strašnej prank, ty vole. A co jsem se zasmál? Ten je pravej? On je pravej, tenhle člověk? No, jo. Bochni do toho. Bochni do toho. Fire exitu. A bouchej do toho, furt. A proč? Jo, je pravý. Dobrý. Dobrý. Proto. Ček, to je v pohodě. Až já vás obráním. Hele, já jsem ty nás obráníš? Ty nás flakneš po hlavě, vole, bez tak. Fire exit je v pohodě. Jo. Ježiš. Kdo to má? Vedry? No. Vytrýní. To tady pouští ten horná pizda, jo. Vedry, prosím. Děkuji. Prosím. Já jsem spokojený, kámo. Takže prosím vás, skleděte se, tady jsme na seriózní misi. Já bych to ještě tohle slyším prostě, I can't. Tady to je labirint. Co se tady je, kurva? To je odkurvený, ty vole. Jsi něco zapl? Hej, tu má, tu má. Má? Tu má. Kurva, tady se dá jít.
Ale tady se to dá přeskočit. Číka, myslíš to taky? Tady jsou hlíška a slíček. To prdele ten. To se klíč. A zase zase. Tady je Pika. Je Pepa. Nevím. To tam šel. Někde s Baxem budou, oni budou v pohodě. Já jsem tady. No, krásný. Máš Pepu. Já strašně jsme Pepu, no. To je mina bacha. Jako hoči, já mám dárek. A mám pocit, že když už jako dáme všechno dohromady, tak na první den to není zlý. Já bych to taky, já bych to pochletěl. Tak dobře, jaký kurma, někdo kurma? Tak nemám to tušení. Našel to zvuky. Ale fire exit. Tady, to není on, ale to je ten špatný. Hej, no, tady je víc fire exitu, takže možná je. Mně přišel dobrý. Mám tam víc. Tak si mlaď do toho, mlaď, běž. Musíš to skočit a mlátit okay, do toho. Počkám, víc fire exitu tu je. Já si myslím, že na tom... Lazy Fox děkuju za 42. No. Tam nemůžu si jít na pravdu. Tady vole tam spadnu. Spadne. Mlaďte to. Jsi nějakou teleport trapu normálně. Stáhním mask, nemi overhaul, by homeless ginger mocky, no případě by měli mít vaše skiny. Ale by to měl být updateu. Já mám rád svůj život, nebudem demon tady. Čau. Čau, tady tak je to slavý. Tak máme, nemáme, už posledně, nemáme fakt hodně věcí, já bych... Aaaa, do piči! Maxim! Kurva, Maxim, mlad to! Mlátím! Kurva! No tak super, tak jsem někoho zabil a jsem tady sám tebou. Oh, Freddy Fazbear. Kde je Pepa? Aha. Kde Pepa leží je, očividně. Do píče. Což je překvapivé, hodně. Ví o tom, že ho honí ten pavouk? Mám o tom strašně moc věcí, jo. No už asi nemáme moc, no. To kam to šel? Pepa. A slepou. Co jsou ty fialové věci u toho zábradlí? To nevím, to vidím poprvé. Ale čumí na pavouka, no, Pepa. To je ošemetka, no. Ustal se dobře, na situace. A spectator bug asi. Co mám teď asi dělat, do píči? Pepa to nezvládá. Pomoc! Haló! Jenom při dálce, jak slyší toho Pepu, jak pomoc, pomoc. To je v prdel. Jo, pomoc, jsem tady s nějakým pavoukem, pomoc! No, tak to nevím, jestli ti pomůžu. Prosím, kurva, on mě tady, já jsem tady, já nevím, on mě tady drží. On mě chce šukat, chceš mě šukat? Přiznej se, chceš mě prcat? Já nechci prcat s pavoukem! Tam asi nedosáhnu, že? To prdele, okej, okay, no. Vezmeme aspoň baterku. Ještě něco tady bylo. Třeba... Nemůžeš jít do píči! On opustil. Jo, já tě slyším, kámo. Jo, kámo, on je tady přímo br... Běž, máš tam potravu! Běž se najíst, já jsem se malom zesral, ty vole. Ty vole, já taky. Já to mám píči. No, děkuju za Lisa, 6 měsíců, ty zpět.
Už tam je tak 3 minuty takhle. Proč už tě neslyším? Ty mě tady necháváš? To je náš poslední hrdina, tyjo. Petr, já mám strach. Paterka. Už ne. To je v píči. Petr! Haló? Kluci? Kluci, jste tam? Já nechci umřít, já to mám v píči. Já nechci umřít tím skorbeným pavoukem. Jino prdele, ty to svině! Já mám paterku, ty... Ani hodit to neumím. Píči! Teď. Rád gambíš? Já už mě nevidím, ty vole, kde je to. Skok můstek do půjčky. OK. Uh-oh. No, ten blob ještě. Uh-oh. Haló! Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Hej, Grodere, jdi do piči. Jo, tam je furt ten spider. Nejlepší nakonec, prosím. Ty neděláš nic? Ty jsi hodný? Co? Petri? Ty jsi v něm? Ještě ne. Čau. Aha! Piče nám, oni odlítaj! OK. Pěkný. Vy jste všichni mrtví? Partíček jako za 100 měsíc, vítej zpět. Pěkný, Pepo, pěkný. Kámo, co jsem měl dělat, lečit? Já jsem nevěděl, co mám dělat, on tam mě tam tě pavouk doma chtěl znásilnit. Asi ne, vždycky strašíme to, no. To byla ošemetka hodně velká, no. Musím si jednou aspoň dělat kvalitu trapu. Se vždycky ztratíme. Jo no, ty vole. Paperky to nevadí, dobrý, já máme dva dny ještě, dva dny. Jednou veru. Já na tom terminálu. Já. A dej. Dobře. Dobrý, neboj, je to lepší varianta. Hele, teďka to dáme, protože tam dal Herdy něco a bude to v pohodě, okej? Okay? To není pravda. Aha. Pak já jsem si to... Pepa, negamblí, všecko je v pořádku. Teď se to povede. A ho sem nejdu. Správně. Co za zvuk? Jo, aha, Dčko, tak to jsme v píči, ne? To jsme rovnou menší. Ne, Dčko je nemenší, právě. Co to je? Jo, to se tady chci obrátit. Bacha na černý písek. Jediný chlopek pojď vrchem, pojď vrchem. Víš, jak to dopadlo naposledy, jsme šli spolu vrchem? Já bych řekl, že naprosto famozně. Jo? Jo. Pavle, doslova si vešel a během minuty si byl mrtvej. Protože tam byl posranej skinwalker, hnedka na začátku, nechápu. A co s tím já mám dělat, ne? Tak já musíme... Teď tady nebude, teď tady nebude. Takže musíme se nějak bránit, vole, co to je za zaměstnání? Potřebujeme prostě... Zuseklo. Potřebujeme prachy, pak budeme mít lopaty a budeme se moc bránit. A proč nám ten zaměstnavatel nedá, vole, nějaký minomet, vole, ti to dostala chodící obrovská chobotnice? No tak ta hra se doslova jmenuje Smrtící společnost, takže proto, no. Jo. A dobra. Pepo, Pacha! Co? Je Tureta. Je Tureta. Jaká? Kde? Půl metra. Tadlo z toho? Jo. Pičovina. Čum, vole, jaj mi to. Čum. Pičo. Radej nevyprout. Ale přišel jsem. Jde ale z terminálu na lodi, no. A ona nemíří směrem na nás, takže... Kudy pojď. Co o to... No počkej, zůstaň tam, tady je klíč. To slova se na mě teďka otočila. To je optický klám. Aj? Jo, počkám, vyhodím ty flašky. Ale...
Aha, ty jsi se vrátil zpátky. Já jsem tam vyhodil ty flašky, abych se vyutil. Ale našel jsem tam klíč, takže můžu tady otevřít. Co? Aha. Dobrý. Klasicky. Klasika, když použiješ klíč. Co to je? Co? A fuck. Co to je? No, ty jsi měl karhner, ty děláš si srandu. Skinwalker to není, protože má cecky, no. To je jasný, no, to nepoznám. A tak přeskočíme tu turetu, ne? Pak. Dívej, to prostě... Prostě obskočíš, že jo? Neslyším, halo. Čemu na... Tady někde... Pipíčko. Ano, to má. Proši, pak, pojď. Tady někde plyn, hoši, tady je. Baka na turetu, je tureta. Baka na turetu. Jsi tady všichni? Dobrý! Dobrý! No to bude zajímavé tohle. Srdu na straně. Tady, proměň, proměň. Dobrý, to proběhnu. To asi ne. Jo, to neproběhnu, tak nic. No, a tak vyběžte tam a budeme asi hledat tam, nebo jak? To piči. Haló? Jdeme. O, šel bych. Čo? Hele, nech mi to! Já přemýšlím, že bych odnesl nějaký loot na loď a všem otevřít. No tohle by mu úplně teda, Pepo, víš co? Určitě tohle toho oceníš. Motel si mi dali. Ok, tak fajn. Já jsem mu toto. Počkej, já musím ale teďka zpátky. Přes tu turetu. Jo. Nejde to obejít? Na Pavle, ty jsi lepší akrobat, na? Dík. Takže máme to už hodně, já bych šel už... Já toho pro gamblem. Do prda tady taky? Počkej. Ne, tady je to v pohodě. Ale tady je baterka. Tady je baterka, nemám klíč. Takže můžu projít? Nemám. Ale jestli někdo má, tak máme baterku. Hey, oni měli klíč, měli bychom najít. Jo, tak jo. Tadio? No. A to není. Všem mám pocit, že jsou mrtví. Kurva, jak? Že já tam budu první, jo? Hej no. Dobrý. Dobrý. Dobrý, pojď! Jak? Hej, tohle normálně, jdeme? Jo. Ty krávo, daj, spačím si toto. Co to je, polínská? To je laser pointer. A co tam je? Ničemu, to je další šrot prostě. To by to nic, ne? To není šrot, to nejde sebrat. Jako bylo by to asi safe to odníst, no, ale... Jo, to odníst. Jdeme to odníst. Dobře, kudy? No. Kudy? Zaveď nás. Co? Nechci pnout? Ne, dobrý. Ne, já jsem zkušený. Ale ty dva jsou... Hele, jenom vám říkám, že ty dva jsou určitě mrtví. Není šance. To zjistíme na ty lodi, no. Jo, počkej, tam je nějaký bossa, nějaká bossa tam je, nechoď tam. To jsou mouchy. Máme, piči. Pro jistotu. Co to je tady z ty chodící divný věci? Chodící Vole. Divný věci. Co to kurva? Tak, freeze. Freeze si vedry furt žijou. Oni furt žijou? Kolik mám poušivy? My jsme na balení. 115. Ty vole, tak to třeba gamblit libové. A co ten druhej? No. Vedry asi ryb, ne? Ne, vedry. Ne, tamhle jsou vedle sebe, koukej. A jo. Zavřím jim dveře? Oni jsou tady taky u té turety. Hej, nechceš tu turety, můžem vypnout. Oni jdou zpátky. Počkej, můžu otevřít ty dveře. Ne, oni můžou zpátky. Jo, už jdou. Já jsem tam otevřel dveře, tak se pojďte vrátit, zkusíme ty dveře tam. No, já bych to neriskoval, abych šel zpátky. Já bych tak ušel, já to riskru. Jo, běž. Můžete mě sledovat, když se nevrátím, leďte. Je to rozbitý ty módy, no. Trochu, nejprve si tu jde to nahoru, ne. Nebo jo. Já mám pocit, že jsem otevřel ty dveře. Viděl jsem tam červený právě. Ale taky by bylo fajn, kdyby mi někdo vypnul tu. Víte, zapl jsem to, teda vypl jsem to. Ty pane, zapni, ukážem to zbylo. A kurva. Co to se pohledáte? Herfriend.
Ty pičo. Takže tady je pavouk, kotlár ty vole, hygroder. Čas ukázat své schopnosti. No taky ne. Jo, ještě bumba! Stepane, zapni, ukážu ten styl. Stepane, zapni, ukážu ten styl. A odšlap na minu. Co je kokot? Co je kokot? Musela být ta bumba. Jak je to hrdina, vždy umírají první, nebo je saka, jo? To musela být ta bumba. Ty ale... Už nemám loknutou kameru, předtím jsem měl loknutou, to bylo divný. Jak ty lazy jest, co to je za pičovinu? Oh, pokus byl, pokus byl. Loot u menu, daj. Jo, jde. Ano, ten poštářek takhle přímo na prostředku, to je super. Tak, kdo je na tom terminálu? Dáme tam offense. Počkej. Si věříš? Tak to je taky zadarmo. Do piči bysme byli další? Já myslím, že budu gamblit. Ach jo. Ještě jeden den. Ach jo. Ty byla ale dobré cash máme, dobré. Hlavně vemte ty věci, ať to zase pro gambling. Co? No, to bude muset, no. The fuck? Ty jsi vyskočil hodně rychle. Vy jste to pro gambling taky. Já můžu vyskakovat předem s hodinou. Já jsem to pro gambling, když už jsme neměli prachy. No, ale jsi se přidal taky. A taky to nebo. No, protože jsem tam potřeboval zachránit, protože nějaký idiot to začal. Ale tak, ale však neboj, já teďka to otočím. Nebojte, ne, že tohle týmová práce, přestaňte být toxický na sebe. Teďka to otočím. Kam jdeme vůbec? Ví vůbec kam jdeme? Jo. Tady. To si děláš píně. Tyhle máš tlustou prdel, kámo. Jíno, já jsem to, počkej, ještě jinou dmá. Máš taky docela fajnovou. Ty krávo. Píči, tak tam se up, no, tam určitě. Jsi na druhou stranu. Lalalalala. Skubidi, skubidi, skrubidi, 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 skrubidi. Pobešli to. Hurá do toho, let's go. Já klembuji. No fuck, ne. Co je? Do piči. Počkej, a Frix to umlátí, Frix to umlátí. Come on, to tam, oh, hey, come on, to tam jenom mlátí sto... Vládo, to dobrá praze! Dobrá! Kámo, ty jsi to umlátil? Prděl! A to je Fazbear? A co to je? To je Freddy Fazbear? To není Freddy Fazbear. Tady to je děsivý, když to zabočíš a potkáš. O! To byl můj! No, tak si to nevím. Ukáž, dělej, střílej! Kde? Já střílu. Už to vystřelilo. To je fake. To je pro gambler. Jo, tohle není fake, Pepo. To. Tohle. Oh, Mengen. Au! Co se stalo? Hej, kokot! Co se stalo? Co jsme mohli pro gambler, ty vole? Ale... Vek, nebo co? Tak to co bylo? Já jdu se. Dobrý job. To nebyl flash. Musíme tam skákat, ne? Tam byl parkour. Tak tam musíme. Kotlár! Jak ses tam dostal? Kde je kotlár? Tady je. Já kam přes. Pojď sem, kotlár! Dělej, kotlár! Kde? Styl! Ty vzor! Je down! Tyhle parkour je tady. Opatrně. Kotlár down! Nice! Chudák! Už není pěkně na zahrádce. Vemte někdo ten talíř, já jsem plnej. To je mina. Kdo to šlapne? Kdo to šlapne? To je další. Tady něco běhá. Já jsem to fakt chtěl vzít. Kurva! Co to je? Aha. Arek. Wow. Co to je? Ty kurčák. To kdo byl? Haló? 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 Kdo šlap na tu minu?
Co zašel? To byl Pepa. Tej kokot! Proč bys zasínal? Ne, Baxi. Vidím Fire Exit, máte někdo? Jak se zapíná? Já nevím, počkej, já se snažím zapínat. Ty vole, tady je skrepu, oši, tady je skrepu. Dobrý? Nevím. Okamžitě zapíná. Ši, tady toho je jak Baxi! Já... Baxi, zapni ty světla! Já se snažím, já jsem to nějak pomačkal, počkej, nezvi na mě! Baxi, ty jsi to dojebal! Dobrý. No, výborně, výborně. Počkej, máte někdo lopatu? Máte lopatu? Mám, já to můžu. Čekni, protože já jsem plnej, ještě tam je jeden Axel. Jo, je pravej. Ještě jsem tam nechtěl Axel, tak já to dobrý mám, to, mám. A co to znamená, jakože není pravej? To zjistíš, Pepo, když do toho vlezeš. To já radši nebudu dělat si, bo já už můj. Na rohem, to bude tady kousek, možná po té tupce se tam dostaneš na rohem. Okej, já jdu ještě pro další věci. Teď se vrátím. Dobře. Chci úplně dovnitř ještě. A kašinátor je to tam nedává tak úplně ty turety, WTF. Ahojda. Kudy tam? Nevím, zjistíme, zatím někam běžím. Tohle je celkem stromu man workout. Čekej. A už tam jdu. Já jes. Rád nevím, jestli můžem spadnout tudma. Jo, můžem. Jo, je to safe. Ten jiggle je extrémní. Co to máš něco? Jde v tom modu nastavit ten jiggle. To červený. Máš něco více červenýho? Ne. No, ok. Tady. To je nějaký bug. Pojď tudy, na tom stranu musíme. My jdem pro věci do main entrance, jo. Jo, já tam mám ještě co. Čup, Vedry, tu jsme přišli, kam jdeš? Já nevím. Kde hoši, vy jste to už odezdali do týmu hodin, nebo ne? Jak to najdu? Moje. Co jmenuje ten moje. Mod? Dobrý. Dobře. Polučeno. Ty vole, nevezmeš motor? Můžu. Company model replacement. Nestřílej. Že jde loď. Tady. Podma, a dolů. Update rate. A v pohodě, krásně to stíháme. Refresh is dynamic, bones more times per second than higher number. Musíme ty věci počkat, no, disable physics. Je, protože... Já to vezmu, vezmu si full in. Enable tick for all suits. Musíme to rychle prodat. Ano, a pak se teda... Aha, takže když si vezmeme jiný suit, tak to... Hell, on potom půjde, on... Jak komar. No, já doufám, že už to nenaučil všechno. Ale ten high-bok. Skinwalkři naučí se imitovat ty obleky. Víš co, já mám nápad. Ale musíme přistát. Okej. Okay. Jo, ale potom se nesmíš... Já bych ten mod rád dělal, když oni nechcou. Já star chip. Dobre. Jo? Nice. Hoši, jsme zpátky. Nice. Kouzelný slupko. Počkej. Heslo. Otvírej. Heslo. Zezáme ode mříce, kurva. Dobrý, no. To by oh shit. Oh, kurva, co to je? Zavírej, co to je? Jeden pryč! Koko, zavírej! Co si to? Odjet, odleť! A co Pavel? To je jedno. Pavel je v piči. On je tam sama. Není. Už si jsem šívej, ty vole. A jo? Dobrý, ty vole. Pěkné. Krásné hoši. Proč se perfectly and remarkable píči? Tak musíme pro věci. Okay. Kolik máme ještě dnu? Máme ještě jeden? Ne. Pane company, jedem. Jedem za gambou. Ale kolik se plní, ale kolik se plní. Jedem. Prodáváme jenom 130, Pepo. Jo? Pepo, kde seš? Hele, čistí promluvte, kdo není Pepa. Tady. A všichni promluvte, kdo není Pepa, rychle. Já mám motor. Já jsem Pepa.
Já něco pobral. Já, jakoby... Tam je, to je Pepa, rychle, sunej ho, sunej ho! Nebudeš gamblovat! Až vemte tělo, vemte tělo. Kam on se celou půl hodinu těší, až se konečně dostane do fáze hry, kde to bude bavit a tyho takhle. To tělo to nemusíme prodávat. Já si myslím, že Pepa by chtěl, aby se z něj takhle naložilo. On by to chtěl určitě. Pěkně ho progamblíme. Hoďte tam. Cash? Pepovo tělo má hodnotu 2 aktuálně. Uvidíme, jak se akcie budou dál vyvíjet. Pepovo tělo má hodnotu 4. Co říká mašina o naší hodnotě těla? Pepovo tělo má hodnotu 8. Mám ho prodat nebo ještě ne, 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 ještě, ještě, to je málo, to je málo. Okay, okay. Ještě dáme extra. Pepovo tělo má aktuálně hodnotu 4. Znova. Hej, pod 10 nejdem, okej, okay, pod 10 nejdem. Buď 0 nebo 10. 2, super. Pepo, moc se ti, ne, on 6. 6. Počkej, jste prodali ty... Hodnotu 6. Je dobré. Kamo 12. Brno, 12? Govno. Hej, bo teď gamblí jenom Pepo, pro tebe tam. Díky, díky Pepo, posloužil se nám dobře. Reálně je větší hodnota, než kdyby byl na živu. Pepo, ty jsi poprvé do plusu. Poko! Nasranej zas. Dobrý. Počkáme tu flašky ještě. Ještě prodáme ještě něco? Jo. Jo, tak ne, nemusíme, ne? Ať máme na další, no dobře. Ne, ne, to se vyplatí, máme věci. Nekoupíme. Já mám jednu věc, kterou jsem chtěl koupit. Lopatu. Hovno, pojď. Co jsi s ním udělal? Ty toho skenuj, kolik to má hodnotu teď. Ale on mi to nenechá. Co jsi s ty kokos? Kolik to má? Já jsem dal jednou kampu a 147. Herdy na Petr gamblujou, Pepa na to ani nesáhne. Triple. Pepa už má prokletý štěstí prostě. Počkej, vezme to? Hej, Pepu vždycky zajebem a progamblíme jeho tu mrtvolu, protože to vypadá, že jeho mrtvola je vždycky víc vole. Hej, paintlock. Takový sračky v akci. Počkej, pusťte mě k komplu. Herdio, uhni. Srej, děkuju za... No, výborný nápad. Making, děkuju za subíka. No, to už... Dobré, už to má. Okay. Měli bychom nakoupit, než nám to strhne pokutu za Pepu. No, měli bychom nakoupit. A to tam. Už jsem to utratil. Herdio, pojď se podívat. Kamu ne. Herdio, co na to říkáš? No, že je to doslova jak těch prvních 5 vteřin, co jsem se kouknul od toho vašeho videa společného. A i na tom samém místě ten hajzl je, ty vole. Jdu utratit všechno, co tady je. Ach jo. Ale dobrý je, poslouchej, to byl tvůj gamble, takže jsme furt v plus, máme 284 korun. Dobrý, takže můj gamble prostě jednou za život, úplně mega štěstí, si vyměnil za splachovací hajzl. Ale máš tady záchod, ty jsi nechtěl záchod. Jsem fakt tady nechtěl, vyděl. Prostě, tak negativně. Ještě to není to všechno, to bylo hodně. Nakup něco, než to bude Bax. Když se to kupnete, zákonujeme jedna věc, máš ještě 4 věci. Já my už máme lopaty, koberec. Jsme všichni tady 5 lopat v tomhle týmu. Kolik lopat? Every fucking time, ty vole, když hrajem tuhle tu hru, tak někdo musí udělat tenhle ten joke. Fakt? Kurva, jdu pozdě. A jo, tak to znamená, že já jsem mohl koupit. Já jsem mohl koupit koberec nebo něco jiného, no to tam bylo fakt hodně. Tak máš ještě koupit ten koberec? Pak si nechceš koupit. Já už musím běžet, tak díky Zary. Díky Pepo. Vidíš to, pak si nechal si Pepu za gambly, tak šel gambly ty hrál, vole. Papu a Pepo, vše nejlepší. Ježíš, on fakt rupuje ty vysílačky. Pepo, to lopata na tvoji hlavu byla pro lepší dobro, větší dobro. Ty můžu gamblit lopatu? Hej, já vezmu ještě lockpicker jeden, ne? Tak chceš vzít třeba baterky? Běž nakupovat. No, ale jsem skytal hejt.
Jedem? Nejedem, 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 negativní, negativní. Počkej. Vybrali jste ten shop? Pozor. Mně přišlo, že ten shop nebyl otevřený. Jo, moc to nebylo, no. Ale kolik máme vysílaček? Já mám asi tři, ne? Dvě. Čtyři. Jednu flashlightku bych poprosil. Joku. Tak. Nevnať můj záchod. Rozbij to, dej to pryč. Já bych to dal do někam, kam to pasuje. To je dobrá pozice. Ok, každopádně. Tak ale ne. Máme všechno? To nechal Štěpána vařit zase. Ty herďo, ty zanechal. Já, nemůžu. Aha, já mám lopatu, já to můžu zastavit. Au, než nerob na mě, vole. Už nemáme 700, tady je jeden opravdu hezký měsíc, na který bychom mohli jít. Aha, to nevím, jestli vyděláme 700 někdy. Nemáme 700, no na dine bychom mohli jít, kdybychom to trošku... Ale počkej, na jaký máme jít? To je nejlepší měsíc, je hezký počasí. Okej. Co jsi tam dal? Assurance, okej. Jo. Tady z toho můžeme dát hodně goldu a pak vyfarbit goldy na dine. A ten je hustý. Počkej, vím kam dám záchod. Wow. To je nepraktický trochu, ne? Proč? No, jako... Jak si na to můžeš sednout, když je to na stropě skoro. Chci se srpšit. Máčkám to. O to se mám jako trefovat do toho z dálky. Je tam až 2 metry. Je tady Pepa? Tak, jde Pepa. Pepa šel gamblit. A jo, hoši, tady mám ještě lopatu pro někoho. Já beru. A dobil jsi si? Ale já teď tady bude mission... Kdo seš? Já jsem Pavel. Vole, ne. Co se stalo? Proč je to se Stormy? Já bych řekl, že udělal nějakou kokotinu s tou nabíječkou. Jo, oni zas nabili to. Oni nabili, Jau! Dobrdele, tak dík, no, jak se začínám s 10 HPčkama, kurva fix. Erdi, máš prostě špatný zprávy, omyl jsem hodil pojistky. Co si na... Co jsi... OK. Vyhodil jsem omyl pojistky, je to v pohodě? Není. Počkej, sebral ti to tu lopatu. Počkej! Nemám ji, ale to mám do životu. No, OK. Tak... Jsme přišli o freeze? No, možná... Počkej. Ale... Tohle je... Ale tohle proč? To není dobrý start. Můj bože. Ale... Když jsi to vzal do vlastních rukou, ty vole. Ale hoši, já mám plán. Já půjdu pro ten úl. Nechoď pro ten úl. Uberte jeho věci. Já půjdu pro ten úl a zdrhneme. Protože já jsem dostal čoudu, ty taky máš málo životu. Lepší prostě jít to safe. Já bych měl jako nabejtit ten úl, protože... Jo. Nebo ho vezmeme toho v 11.30. Herďo, zůstaň vevnitř, kdyby náhodou se to zvrhlo. Já půjdu pro úl. Tak počkej, já je odlákám a ty pro ní půjdeš, jo? Bav vůdu, děkuji za 11.30, vítej zpět, děkuji moc. Vydala. Herďo! Pomoc! Zdrej! Jakoby teoreticky ten úl máme, nechoď tam! Ne! Kap! Kurva! Uh.
Fíči tohle. Hrdě ty vole, ty jsi úplnej auťák. Jasně, já jsem auťák, ty ve, my místo toho, abychom to normálně hráli, tak tady prostě táháme hnízdo hnedka ráno, ty ve, jak cípneme na to všichni. Já jsem auťák, jo. A to má hodnotu 137, to když pro gamblíš na trojnásobek, tak to je dobrý. Mhm. No to může jít taky na polovinu. A to bude furt dobrý. Až je nabít lopaty. A nemá. To ti dá asi damage, ne? Pojďme. Nabít lopaty je důležitý, kámo, pak dává větší damage. Tak. Bleskový enchant na lopatu. Yep. Ano. Tak jdem. Ani nevím, kudy se jde, ale... Tohle je March, zaštere. Takže se jde... Kudy frýzu. Takže přesně na druhou March. Stranu. Tam. Jo, přesně na druhou stranu, ano. Okay. Čekej, Bak šel na ten záchod, že? Ne, pojď, on nás dožere. To zvládne. Ty ho koupil ve hře, aby mohli ty vysílačky. Role. Máme vysílačky? Jo, jo, z nějakého důvodu máme jsem vysílačky. Jsem si mohl vzít, tak počkej, to Bak si může zůstat na lodi a radit nám. Hm? Může, může. Asi ho to napadne, ale. Co? Má tam hezký kamerky, takže bude vědět. Ty vole, hned začátek. Tak si. Ještě mi to otevřít. Tak si. Tak si, seš tam, opaku. Baxi, co pak? Tak naviguj. Pefa mluví, Yoshi. Nevím, jestli slyšíte ho nebo ne? Ne. Neslyšíme ho. Tak to si hrdí, opak stáhni Always Hear Walkie Talkies mod, to je mega dobré na to. Já mám pocit, tak, že to šlo na vanilo. Pokračuj dál. Slyším minu. Pacha mina. Rovně. Vzadu je loot, ano, vidím. Bereme. No. Tak jsme zpátky, to nikam nevede prý. Ale tady jsou co dlouhší patro. Hej, tak ať nám otevře. Otevři nám, je 6. Otvírá nám. Za chvíli nám otevře. Podle všeho. Počkej. Jak mu to nejde zatím, ale... No moment, dělej. Myslím, že to bývá hnedka z druhý den, Olko, ne? Děkuju za killčo. Oh, nice. Yeah, fire exit. Serví. Real fire exit. Hovno. Tady je loot. O, cedula. Tam se někdo šáhlo, kdo nemá. Jo, já mám. Hrdě, máš lopatu, Hrdě? A tak, kurma teď. Ale ten fire exit dole je real. Můžem pobrat co má, ale jim. Vyrazem věci a pak jdem zpátky dovnitř. Jo. Hrdě. Dobrý. Tak, Bak si naviguj. Snerflí. Tam je snerflí, bacha, jo. Hele, tady vzadu vypadá, že budou věci. Tady nic není. Big Mouth. Kam jste šli? Aha. Ty vole, tohle mi dají. Obejdi. Hele, ma...
máme tady Big Bolt a Flask, tak to berte, borci, já můžu to odnosit. Už mám dva velký šrouby, mám plnej zase. Ještě tady je, borci, jeden. Já máš nemám, jako můžu dropnout klíč. Jo. Proč jsem furt tak špatnej, ty vole! Tady je potom klíč se dá použít. Pojď někde vchod. What? Doprava nebo doleva? Za tebou, zpátku, druhým směrem. Jo. Říkám, jdeš rovně a dej tam vchod? Já bych to klidně vynesl už. Koukám, jo, tady prej, že je vchod doprava. Další. Doprava. Já se kvůli těm ceckám nemůžu soustředit. Jo, tady je další věc, no. No, mám všechno zvíře, jako tak já zahradím. A ten fire je real nebo ne? Okej, okay, až jsem zpátky. Ten je real taky. Hrdě se mi nenačítá, je zase... Ty vole, kde to jsme? Nevím. Tak to musíme dojít asi rovnou. Já jdu odnést tuhle várku a pak musíme najít ten druhý fire exit ještě. No, já půjdu s tebou, akorát nevím vůbec, kudma. Jdem do lodi, jo? Nevím, kde je Herdin. Počkej, není tam. Ale vedle něho je ten, můžeme ho vzít teoreticky. Vidíme se. A je. Obr. Já jsem těžkej. Že opatrně, slyším nějaký stopy. Bacha, obr. Přes den? Oh shit. Možná se přibližuje! Co se sem nevlaze? Oši, já jsem pod lodí. No, pěkný. To fakt, že žijou. Teďka můžeš. Teď můžeš. Pojď, on je na druhé straně. Když to vydala. Jo, vidím. Ty vole, jdeme ještě pro ten zbytek? Ale můžeme jít pro herdu, ale jako s tím obrem. Vole, já tam nechci. Kolik máme peněz? To se nám neplatí, já bych šel. Ups. Kámo! Co tady dělá přes den ten obr? Já myslím, že to jsou noční stvoření. Pojď, jak se snad měl dohrad, ne? To je zmetek. Easy. No kde se tady dá rožnout? Dobrá práce, pánové. Můžeme to upravit. Dobrá práce. Já, že jste mě tam nechali, musel jsem zůstat tam, abych zadržel nepřítele hrdině, ale... Rozpočívám, se podařilo uniknout. Jo. Díky, Herdě. Co bychom bez tebe dělali? Asi to sami úplně, no. Ty vole, ten Bugs ale jako to dělá hodně rychle, to nemáš... Jeden? To nemáš jedinej downtime. To má. Se člověk ani nenadechne a už je na další planetě. Budeš v lodi Bugsy nebo jak? Herdě, máš vysílačku? Nemám. Chceš ji? Ne. Budeš navigovat. Ok, tak fajn. Budeš navigovat. Bugs choose. Haló? Stonožka. Stonožka základně, máme spojení, přepínám. Ahoj, klidí! Počkej, kdo nemá vysílačku? Já nemám vysílačku. Který jsi mě dal vysílačku? Tady dám ještě jednu, tady ještě jednu mám. Aha. Tak Vetry, chceš vysílačku? No jo, tak jestli se nikdo nechce, tak si klidně vezmu. A já si klidně vezmu za subíka. A tady dám vám vysílačku další. Kde je další? Ovno! Díky. Doslovná cinkačka. Dobrý. Co to je? Ty krávo. Kdo se tady zasekl, ty vole, na místě? Dobrý. Ty vole, máte moji vysílačku? Jo, tady je. Jdem si. Okej. Okay. Tak co, jakým se dám?
No jízma, možná jako je to jízma. Pardon, na pár. Kičinku. O. Tady nic není? What the fuck? Wow. To bylo velmi zvyšný. Že půjdu zpátky? Vypadá, že tu dma. Byl tady někdo, nebo ne? Tam je Slenderman, ne, tam akorát. Slepý. Tam je slepý. Oh, tam jsou bej krumy. Kdo mi do toho? Kdo mi ťuchá do teleportu? Ha? Tady jsme někde tady nic není, kámo. Kam jsi vzal Freeze? Nevím. No co křiče, to pak zmizel, nevím. Kenny, nevyzýváš se? Freeze, neslyšíš nahoru? Je, yeah, dárek. On to zvládne sám, Freeze. Ty vole, tady je cinko, tak se mě uši se musíte přijít. Poši, pojďte sem, tady je cinko, tak blázen. Dva, kde je ten Freeze, ale? Začínám se cítit trošičku blbě. Jebe. Jak mám teď trefit dom? To byla asi pomsta, co? Aleši, to zbyl ty? Haló, haló? To zbyl ty? To jsem byl já. To si vytáhnul ty tu baterku? Jo, jo. No, kur... Kde jste? Tak poslouchejte, vy mě vzduchnete do teleportu, dáte mi vybitou walkie-talkie. Co mám pak dělat, jako? Počkej, tady je lootu jak svině. Je, no, hej, a je tu pavouk. Kde jste? Je tady turet a pavouk, ale je tady lootu jak svině. Kámo, to jsou dva pavouci v sobě, nebo se mi to jen zdá? Počkej, tady zajebu pavouk, pavouk. Kde? Hej, hej, slyšíš mě? Jo. Tady je třeba 150 go. Ne, panenka, kurva! Ne, ne! A? Hej, tady je bacha z turet, ale hrozně moc lootu a já musím pryč. Ten turet na nás to vidí. Ty jsi musel vyskočit. Zdrháme, tady bere ještě jedno vzadu, tam kuky. Herdio, já no. Musím pryč. Tu, ven, ven, kde? Ven, ven, ven. Jo, tudy, tudy. Oši, vy jste naživu. Oši, ven, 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 ven. Tady, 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 tady. Herdio, panenka! Panenku vidíš jen ty. Herdio? No. Kurma. Tady, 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 tady. Vemte si vysílačku, tady ještě jedna vysílačka. Ticho, ticho, ticho. Já jsem plnej. Jo, pozor. Já odlákám. Nemluv! Na zvuk. Kurva, on má tu kasu. Přestaň mluvit.
Já mám 132 liber, já jsem sumo normální. Herďo? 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 Opustil mě. Jde po mě panenka, jo? Vidí mi tam vzadu. A co to znamená? Já bych rád odjel. Že je paranoidní fakt. Počkej, ale tam ještě Vedry. Tam... Rád bych... A kde je Vedry? Vedry jeho kousal pes. Vedry, jsi tady? Ne. Jde. Ještě synkačka z Vedryho, já jdu proto. Jdeš proto ještě. Počkej, dropni tady všechny věci. Dropni jo, dropnu se všechno. Čemu je vidíte, monitor? My tě tady budeme spectatit. Však odletíme. Nevyšlo to úplně podle představ. Hej kámo, to je třeba 500-600 hajzlů. Kámo, co jsem měl dělat, když jsi šel na opačnou stranu, ten červ vyjebanej, fakt. Musíš vlastně zdrhat, no. Musíš hnedka zdrhat, no, jako sprintovat. Kde tohle bylo Eclipse, kdo na to zasahal na ten terminál? Baxi, přiznej se? Ne. Ne? Naši, my jsme chudí jak kostelní myši. Počkej, ale my jsme, máme 0 days? Hele, GG. To pro gamblíme, pojďte. To vy gamblíme. A co pro gamblíme? Mrtvoly. Vysílačky, lopaty. Poslouchejte. 3 mrtvoly, to je 15 dohromady, co můžeme vygamblit. Mrtvoly. Tak, co, kdo co se přihlásí? Ty no. Herdě se hlásí na mrtvolu? Jakolik. Ne, au! Dobrý, Herdiu. Herdia se hlásil. Okay, počkat, pojďme to, to tady poskládat. My to dáme, musíme jako všechno. Hodně zgamblit. Půl první, jo? Jo. To má nula, ale. Jiggle, nemá žádnou hodnotu. To je v prdeli. Tak vydrž, tak já. Kde je ten druhej? Kam jsi vzal? Nevím, zdrhnu. 50! Pozor! Ty vole! 50! Kámo, dobrý. Vedry? Holy shit! Ty, herdy, 50! Gambit. Já jsem si chtěl obětovat pro tým, ale skočil jsem moc brzo. 25. No tak, je to bajzlu. 50! Pome. Kolik potřebujem? Maxi, kolik potřebujem? 100! Kámo. Nula. Co se stalo? Wow. Hej, kolik potřebujem? John Freeza. Kde je ten druhý člověk? Že mluvíš? Ne, ze stovky na 12. Co se na mě tak díváš? Počkej, já nemluvím. Já prosím... Jak to, že nemluvím? Co teď? Proč mu reju...
Proč mi jde držkou ne, těch kozák? Ne, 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 no tak kamo. Ser na to. No ptal ses, co teď, tak jsem ti to chtěl ukázat. Hej, slyší mě nebo ne? Haló? Ty vole, to fakt zkusí stočit, Baxi? Čekl. Baxi, slyšíš mě nebo ne? Ser na to! Ale já nic neříkám. Baxi! Hej, co je? Haló? Ok, tak jo. Tak já půjdu gamblet teda, no. Haló, haló. Kvoro, Peterol. Tak nevyšlo to úplně podle plánu. Baxi, ty mě neslyšíš? Tak co teď to jo? Ty, já jsem bugnutej. Tak to, tak. Pome. Co? Co se děje? Co? Kamu to, co tam vydražil na tom Baxovi, halo? Slyšíte? Tam příští video použiju se hnedra. Co to kurva? No, on má 300 šedé? Bo... A? What the fuck? Kamu, on tě zajebal a pak neprohrál ani jednou na ty gambě. Kamu, co já? Hele, hoši, nemáte zač? Nemáte zač? Co to kurva? Cože? Tak... Nemáte zač, hoši? To jsem všechno já. To je ta božská krev. Je ten net value, no. Mimochodem, on celou dobu nemluvil, to mě trochu znervoznilo. Fakt? Já jsem ho slyšel celou dobu. Já jsem ho taky slyšel, no. Ty jsi ho slyšel? Yeah. A teď celou dobu, co to gamblil, tak ho nebylo slyšet. Já jsem... Co? Tady stát byl box. Prostě byl. Kde dostali jsme nějaký payout? Jo, já mám pocit, že box neslyšel ani nás totiž. Aha. Co tam programuje? Ale kupuje novou výbavu asi, Baxi? No. Počkej, on je na... Kokos. Ne, na Discordu. Já to rychle odnosím a resetnu to. Nebo takhle. Baxtrix se vám mrtvala za 360. Kau, čau, Baxi. Vyhodilo tě to ze hry, pa? Dobře. Se asi napojíš. No a teď já prodávám věci, zachránil run. Normálně jsem z tebe vygamblil 360 goldů. Jo, mluvil celou dobu, no. Myslím, že ho no, trolí. Potřeba jsem tě zabít jakože, takže jo. Můžeme už vodem dát ty cecky, ty vole, to nejde. Tak to zkus připojit a mělo by to jít, podle mě. A kdyby... Jo, kdyby to nešlo, tak my odletíme a pak se můžeš připojit určitě. To je fakt jak just chatting stream, ty tak vole. Tak mám pocit, že poslední várka a já co to je za úhel? A Harry mě neslyší, nebo co? Jo. To je super. Minus za mrtvý bude, ale proto jsem právě nakoupil strašně moc věcí, že jo? Na spal. Prknutej mu. Břítní otvor POV. Ty, ten gambamot je tak jako užitečnej. Já, jo, no. Teďka by se měli resetnout, tam měl bych mluvit s Hardinem a s Vedrym. Tak můžeš tak řeknout. Takový last ditch effort. Nejdu slyšet prostě... peře. Co mám tady udělat, aby to šlo?
Dobrý den. Hele, bylo to... Ale to chyba byla asi v Baxovi, hele. Jo, jo, Baxe na Discord a joine to, takže Baxe můžeš připojit. Kámo, ten neskutečný, že... Herjo, omlouvám se, bylo to prostě buď ty, nebo já, to bylo buď já, nebo Bax a tak se to povedlo. Ale žijeme, to je důležité. Jo, těch baterek máme. Nechybí nám někdo? Ne. Konečně člověk podle mýho gusta, který nakoupí plnou prdel baterek. Já vím, že umřem, no. No právě. Ne, tak ten teďka už se umírat nebude. Mm. Dobře, dobře. Okej, okay, tak jo, tak jdem vydělat na Titan. A Oče, počkejte, můžu ještě, já se ještě připojím znovu, mě se nenačítá freeze. Aha. Dobře, dobře. Můžu ještě? Já to můžu. Jo. Jsem tam zblbne stroj mikro. Tak. No to jsem nevěřil, co se stalo v té Gambě. No ty vole. Já vidím na vlastní cecky skrze tu kameru. Já bych řekl, že to tak ženy mají taky, ale. No jo, a v téhle hře se musím koukat na kameru, abych viděl svoje cecky tady. V tom first personu to nemáš. Holy. To Baxley bude blbno, tak já to ještě kde startnu. Baxi? Toto! Hej, Baxi, slyšíš mě? OK, let's go! Baxi. Mě asi neslyší Bax. Tak já to res... Baxi! Řekněte mu, jestli mě slyší? No. Baxi, halo? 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 Teď neslyšíme ani Baxe. A Hrdě, mě slyšíte nebo ne? Já tě slyším. A Vedry, slyšíš nás? Ano. Ano, jo, jsem tady. Hej, Free se mi nenačítá, počkej, tak uvažuji, jak to uděláme. Tak se... já to... To zvládnu, že jo. Já to Baxi, jeď. Počkej, já to rekonektnu. Brbo. Tak co teda, tak jdem na další loď, nebo? Kolik nám to zbylo? To stačí takhle. Počkej. Halo? Baxi? Jo, už tě slyším, už tě slyším. Nice. Dobra. Kolik máme peněz? 43, to není moc. Potřebujeme 700. No, potřebujeme. Já ho dáme teďka mapu. Ježíš, ne... Hlavně ne to, co vybereš ty. March, anebo Experimentation. Kde je... Nejvíc to bývá na Assurance, jestli chceš jako farmit loot. OK, dobře. Přesně. Krad je zatopena. No. To možná si mohl zbídit, to ale... To jsi mohl říct dřív, vole. To by bylo třeba... Herdio, Freezy, Vedry, je to zatopený. A pak se... No, to nebude tak zlý, ale hoši, nebojte. Uškodeš, nikdy neuškodí. No. To má úplně fresh. Jo, to nebude tak zlý, no. Je úplně v psychu. Tak aspoň nehrozí fall damage. Ona se ta voda ještě zvětšuje, čím... Freezy, kde jsi vzal tu čepičku? To z nějakého modu asi, hala bych řekl. Já myslím, že ne. Čemu vysílačky, kámo? Jsi tam nikdy čepičky nedával. Tak to je divný. To bylo rychlý. Je... To kůrně bylo za zvuk? Co ti dalo? Nějaká kočka nebo něco. Jože, to bylo... Tady! Co za ty? Co to je? Co piči, je to kouslo, fuj! Co? Kam ne, ale hlavně na to nešahaj, kam hlavně to se nestane smáčknout. Ono to vydá kůto, ale... Opatrý, opatrý. To bylo kočka, nebo kočka.
Prostě, mě to nehryzlo, asi tě nemá rád. Je to tam, prostě... Tamo, to je smrtící past. Ser na to. Ale nemá tě rád, mě nehryzlo. Možná, až nemáš dobrý jíst, tak skoč kema, kámo. To Max, no. To je jaký ten problém, rád. Mě to nehryzlo. Je fakt opatrně. A co tam mluví toto? No prodáme to. Nešaj na to! Hryzne tě! Že tě nehryzla. Nehryzla. Baxi, nemá tě rád. Ale špinavá jenom, no. Nemáte někdo klížeši? Mám. Mám. Vysílačeny. Dobrý. Jako vždycky úplně hovnu. Hoši, nic tady není. No, super. Jak jste na tom? Mám další klíč. Zatím nic předvědět. Ty pičo, bacha, bacha. Dvojky. Počkej, procel se první teleport, anebo ta mina? A to je mina, teda. To někdo vyzkouše, jestli se procel první teleport, nebo ta mina? Ale když na to vlezu, tak ta mina nevyboukne hnedka. Jo, tady je zase... Kdo, to je nekonečný bludiště tohle. Jo, no. Ale máme docela dost lootu, celkem bych řekl. Klasický shrooms. Na venku je hodně věcí. Nevím, kolik máme času, než se nám to zase... Jo, ne, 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 ne. No my jsme asi měli, že? Jdem. No, jdem na si věci. Okay. Pak se když tak vrátíme, kdyby to nebylo zatopený. No, dobrý kolo. Akorát cesta zpět. Kamo. Hele, rovně. Já pak sobě nevěřím ani hovno. Kamo, ani hovno. Bacha, tureta. Počkej, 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 jsem po tu cestu. Počkej, našel jsem věc, co potřebuji, ale já nemám na to životy. Počkej. Haló? Co? A mina se dá nahodit nějaký deaktivovat, co fa? No? Vidíte mě? No? Hoši, našel jsem jednu věc, pojďte. Našel jsem jednu věc, ale já nemám už moc životu. To bych chtěl, aby vzal někdo jiný, takovou věc. Takovou věc? Kamo, někde to bylo, já už nevím kde. Jo, tady, nemáš klíč? Čum. Mám. Nice. Počkej, že to neber. Tady věci. Tady už nic něčeho není, no. To je poslední věc. Bereš? Tak, já to beru. Teď jak zpátky, hele. Já si pamatuju tu cestu, tady mám chyba. My to zase netrefíme zpátky. Ah! Pomoc! Pomoc! Tak pojď! Nemůžu, kurva! Tak jo! Vem tu lopatu! Dej mi tu věc! Jakou věc? Vem tu lopatu! Mám to! Koko. Merci! Kam jdeš? Tady. Tam je to slepý, Boxy. Jo? Jo. Jsme v píči, už se trefíme zpátky, je to úplně jasný. Pojď za mnou. Ne! Ježišmarja. Tak jo, já to proběhnu. No, co teď? Ty vole. Okej. Okay. Hoši, jste ještě naživu? Zvládli jsme to. Haló. Když ty kokoti se nevzmu ani vysílačku. Ty vole. Okej. No, co to bylo? Oh, ne. Ty vole.
Což ho mrdnu? Oni rozbíjí. To se bylo. Ej, tak jsou tam ještě jedny botláčky, tak já nevím, jestli pro to půjdem, nebo... Kámo... Asi bych na to sral, no. Mně se nehně, už jenom jako... Já taky, já princip, se mi tam nechce. Jedem, jedem. Yeah. Možná kdyby si nenabil přímo do něj, jo? No tak já si myslím, že třeba na danu. No, ne, za každou oběť, co jsme pronesli tohle kolo, tak jedno spláchnutí. Hlavně Bax prostě, já vím, kde to je a rozběhne se. Tak jak ještě mohl vypnout pojistky, no. Ale on to řekne prostě tak, že bys mu věřil úplně všechno. No. Ale ne, no. Takže by mě pomlouvat. Co se tam stalo? Co se tam stalo? Já všechno slyším. No, Herdě se rozběhl pod prť, já jsem se ho snažil zachránit. Snažil jsem se s náma vytáhnul, ale byl jsem, bohužel, na mě zautočili. Jo, to je to na té kameře to vypadalo, ale na té kameře to vypadalo, kdyby se rozběhl do pavouka a umřel. Ne, ne, ne. Takhle. Jadu na kameru. Přesně to se stalo. Kamera zkresluje. Ne, Bax si nevím, prosím, není zatopenýho nebo eklipsnutýho, jo? Já vím, že to je těžký filtr, ale... Ale hoši, všechno je v úplně v hovně, jediný je experimentation. Chceme radši Stormy, Foggy, anebo Flooded. No, Stormy nechci, kámo. Asi Foggy ne, nebo? Asi Foggy, no. Jo? A zas neuvidíme nic, ale... March? Jo, Flooded, March, teda pozdě. Foggy, March. Jdem na to. Pozdě, jdem na to. Ale mít baterky a jdeme. Vzali jste něco, bylo? Ne. Foggy, March, jdu na série. Ty vole, teďka já nevím, ten March, já nevím, kud mas tam jde. To je můj slep. No. Počkej, máte vysílačky nebo něco aspoň? Jo, počkat, March, no tak to je v prdeli. Tak nemám, nemám ještě nějakou koupit? Ještě... Já mám pocit, že to je tak kudu nenejdeme, nenejdeme airdropy. Okej, tak na druhou stranu, na druhou stranu. Hlavně prosím, nerozdělujte se, ale přijď, já tam je. Kdo bude se mnou? Tak. Jo, jo, já jsem hned do tebe. Maši, pojďte, pojďte, půjdem tady a prostě jdem tu má nějak rovně. To nějak půjde. Já se spadnem z útesu, ty vole. Neboj, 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 neboj. Pozor, tady bude útes někde. Tady my podle mě musíme... No tady je útes, tady je útes. Jo, už mi to detekuje radar. Tady, tudy. Tudy. Mě to nedetekuje, jako já jdu za tebou, ale... Kudy? Já jdu správně. Jo, máme entrance, ty vole, dobrý, po slepu. No hlavně, abych mi se vrátil. To už není potřeba, kámo. Kámo, ani jak jsem tam trefil, ty vole, takhle. Že okay, no. Loupal ne, set? Ne. Počkej, tohle kámo, stojí ne, jako bot? Ne. Počkej, ne, ty jsi do mě hypnul! Jo, dobrý, pěkně, ty vole. Ale, ty vole, z mě bouch. Ale kámo, to byl ale jako... Ty krávo. Já jsem myslel, že už jsem stihnul dojít a jenom snad strolil, kámo, what the fuck? Tohle skinwalker ve Foggy, no tak to je extrém. Jdem. A je jako dead tečka? Jo. Oni jsou fa... Aaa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 a
a máme jenom taky jednu trpělivost, OK? Já nebudu už skrkat, to nejsem já. Kamo, já mám zabagovanou obrazovku, jak mě poblil skoro. Jasně, tak stihnu to. Máme to, hoši. Já vidím z poloviny krvavě. Brake. Aj. Tam byl Freddy Fazbear Cholera? Ano, Freddy. Jeden minus. Někdo vás znal. Někde tu byl. Hoši, já už jsem polej. Tak. Tak to tam vlezl teda ten Freddy, každopádně. Určitě, kde? Já absolutně mám tušení, kde je ten. Baka mi dál. Tady je looting oblast, pravo. Ale dáreček. Tam je dáreček. Aha. Dárek? A tady co se dá poskočit, že? Ne. Gárem. Ale to bych nedoporučoval. Tady tudma se to dá proskočit, ale reálně je lepší to prostě to. A tam jsi šel nebo nešel? Hoši, vemte tam někdo.
Já mám sprintil prostě. Jde to zkoumat, no? Je to neukazuje staminu, ty vole. Ani nevím svoje HPčka. On no to je bude, jde, tak buď rád, že žiješ. Slyším, slyším Pepu. Ty vole, Fazbear. Ty vole! Ty vole, jde po mně! Pomoc! Když se na to kouknete, zákon jenom jedna věc. Jo, podívej se na něj jenom na chvíli prostě, pohra. Já mám prostě neslyšel Pepu, to je hrozně divný. Forcer za ním, to má... podívat. On si ho to nahrál, no. To je insane. Haló? Kurva. Nezním moc dobře, hoši, já jsem tady v páře. Pepo. Fire hoši. Je real? Pravej, fire, jo, real. Hej, počkej, hoši, kde jste? Nevím, já mám... Jsi se bouchnul, nebo co? Já jsem, no, ano. Uhal jsem. Kámo, přes chvíli tady byl tvůj mimik, já jako ti nemůžu věřit už nic. Jo. Kurva. Dobře. A to je za těma dveřma. Ani velkou píču. Kámo, to je jak začínat mluvky. Tam je ten, tam je zase ten. Tam je Freddy. Jdem za ním. Poši, já to mám. Tohle je v pohodě. Jo. Kde je exit, Tady je exit. Kámo, tak teďka vůbec nevíme. M? Kámo? Počkej, já vím, hele, já znám cestu, pojď. Já si tohle pamatuju, jak na spaměť. Třeba? Hej, drž se, běž mi. Tady rovně akorát, prosím, a? Pak zahneme doprava. Jak víš, okay. Který z těch fire exitů to je? Cítím. Oh, no, jo, tady musíme rovně, no. Já se posedu, Baxi! Nejsem! Ano, pojď. Nejsem! Tady. Jsi spadl? Jo, jsem. Jsi kokot. Já jsem ti věřil! Ale tak jako stačil, abys jenom šel za mnou. Já jsem šel za tebou! No, jako úplně ne? A co s tebou teďka? Já nevím, já nic nevidím. Hele, počkej, mluv furt dál. Kde seš? Počkej, víš co, počkej, signál. Počkej, já tady prostě půjdu. Orientuj se podle signálu. Ještě? Maxi? Serdio? No? No, já jsem teďka spadl za tebou dolů. No jo, to je to, tohle jako je na tobě. Počkej, kde teď jsme? Počkej. Ale pojď zase za mnou, jo? Jsi dělal, mě teďka nepadni. Okej. Okay. Sedím. Jsme skoro tam. Já nic nedetekuju. A musíš pronásledovat slunce, vidíš ho nahoře? Aha, Hoši, tady jsme. Hej, kde? Co znamená tady? Dobrý. Tady. Dobrý, a víte Kudma? Jo. Ne, jsme úplně v píči. Hoši, nejsme, prosím tě, on jo, vyšli. Víte Kudmy, Bax, tak naviguj, Bax. Ne, běž, vyber si směr. Neposu. Musíte pronásledovat slunce. Tak já jdu na druhý směr, měsíc, já jdu druhým směrem. Třeba držu mu. Kam on spadl dolů? Ne, spadl jsem dolů, jdu za měsícem. Okej, okay, dobrý. Počkej, hoši, tady máme, musíme druhým směrem. Vy jste byli na dobrý našlapitý cestě. Když si Bax vybere směr, tak musíme tím druhým. Okej. Ježišumar, tady se tak v hajzlu. Hoši, já jsem tam tady život, já vám tady dávám všechno. Jako už zeslám noc, by the way, takže tady budou jako obříci, to bude sranda. A tak když my je nevidíme, tak oni nás taky ne, snad doufám. Kamu to bylo skvělý. Ale jsme v pohodě. Důležitý je, že chodíme. Že máme dvě ruce a dvě nohy. Kde je Hrďa? Je tady s náma? Tady jsem, fuck you. A tady to vypadá, že bychom možná mohli někam jít? Že jdeme možná správně. Jo, jdeme. Aha. Jak strašně chtěl tuto úroveň sebejistoty. Ups. Ticho. Bacha. Já to fakt prcám, ty vole. Kamu?
Už takhle nevidím vůbec nic. Dostal po tom, co zhodil ten flashbang, jsem viděl víc než předtím, ty vole. Hodím druhé ještě. Jo, děkuju. Takže tady musíme dostat na nejvyšší bod a s tam to vyskenujeme. Já nevím, mě to tady no, vidí, že tady jako... Baxi, my jsme úplně v prdeli. Ty jsi, dokázal vyběhnout z té bohy. Já se snažím vás tady dostat. Gratu. Normálně, to by se podařilo na foky měsíci vyběhnout z té bohy. Až tak moc jsme v píči. Až tak moc jsme mimo, prostě. Jako jsme venku, ale... No to je super. Za jakou cenu? Mount Everest, vole, jsme vylezli. Bacha. Já jdu dolů. Tady bude nějaký easter egg za chvilku, normálně. Boži, počkej. No, to nevím, jestli by to se říkal. Tady opatrně. Oh shit. Haló? Tady. Já nevidím. Kde jste? Já nevím, kde jsem. Ale vidím stromy, to je lepší než... Tady jsem. Tady musí být, kamo, já jsem našel fire exit. Jo, kde? Co? No tady, ale k čemu nám to je, ty vole? Ne, my jsme zase zpátky u toho. No, my jsme to šli na druhou stranu. Pane bože. Pojďte za mnou. A musíme okay, asi nějak tudma, nevím, ale... Dobrý rozhodnutí. Kamo, já jako nevím, jestli máme šanci, ty vole. Tady něco, no, teď potřebujeme. Hele, Gitbox, někdo umřel. Herdě umřel. Já ani nevím, že umřel Herdě. What the fuck? Tak ten musel umřít teďka, ne? No, to je divný. Ale máme ho lopatku. A Snerfly tady byla. Jo, on! Ježišmarie. Hoši, šel bych venka, šel bych na to. Pojďte za mnou. Jo? Já vím, kdo mám. Tak, to je rychle. Quick action. Paka. Tady je blob. Já mám lopatu. Ne, to nezabiješ. Musíš juknout. Necháme ho přijít sem. Kamo, no, my máme čas. Hej, tak jak? Jsme to jak? To co bylo? Stop. Co to bylo? Tady motor? No. Já beru. Tam ne? Co tam bylo? Tam ne. Tak ale kámo, jak tím... ten blob jde dopryč. Blob. Počkej, otoč se na mě. Dobrý, schodil jsem ho. Pavouk. A další snerfy. Okay. Ty vole. Ten pojď, pavouka, toho se pavouka ještě dáme, ale... Ne, to, ale tam to ne, tam to vzadu nedáme. Už okay, já mám lopatu. Mám ho. Kdo umřel? Oši? Oši, kde jste? Chudák. Když mi ho líto, ty vole. O, ty vole. Pavouka ještě nevadí. Dáme. Mám pocit, že ta mlha nebyla zase tak dobrý kol. Dostanu. Já přesně vím, kam musím jít teďka. Otoč ten skok prostě. Tady. Úspěšné, Joši, úspěšné. Přišli znovu všechno zase, dobrá práce. No nic, no, tak tuhle kvotu zase. Tuhle kvotu zase gamblíme. Kolik máme ještě vyšlo? Ještě máme jeden den, ne? Bo... Ne, nemáme. Máme. Máme ještě jeden den. Freezy, tam ti jedinečnou možnost vybrat mapu. Dobře. Tohle nás zachrání. Možná máme ani lopaty nic. Hlavně, že máme žádný pot. Jako je fakt, že s tím počasí je zábava. Co mám, tohle vypadá klidně, tohle počasí. Jo, to je klidný, no. Nice. Měla by být. Klidný šerenc je dobrý šerenc. OK, let's go! Bez lopaty to budou úplně mega play. Počkej, ale tak nemáme ještě peníze? A jedno. Kamo, vylutíme a jdeme do pichy. Počkej, prš. OK, GG, ty cecky nemají stín, já vidím jenom svoji hlavu. Just ahead. Jo, no.
Dáreček! Wow. Vůbec nic není. Tady je labirint, vzadu. Hovno, kartáč. Když nevím, no, to bych... všechno vyloučili. Kdybych se moc nekartáčoval. Klíč tady? Tady všechno, klíč, no. Vypadá... Tady pak labirint doprava. A tam bude muset jít eventuálně. Pak už nepojistí. Ne. Pojistky ne. Kde jsou? Kde jsou? Ne. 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 Maxi, pojistky zákaz. Jo, ale ty běž to napřed. Ne, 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 ty jdeš první, Maxi. Ty tady nepojistí na pojistka masa. Kamerně nemáme lopatu, abychom ho dostavili. Ahoži, kolik? Počkej teďka, potřebujeme 350, ne? Já mám u sebe teďka 20. Počká, ten Darek může brkat. Vyhodit vlastně. Tady musíme brkat. Krát, dvakrát, deset, to čím jenom. Ty vole, Vánoce. Hoši, venku je tak 60. Slupaš prdeli. Tady, tady. To ještě... Tady bude něco. Mě nerozbalili ty dárky. Jo, tady je lootek. Mám klíč. Tam je tur... Tady vždycky bývá loot. A tady je... Tureta. I kokos. Tam ne. Tady je turma, turma, no. Kam já ty turetě nevěřím. Pak přejde přes ovladač prostě. Nemůžete dárky pro gameplay, když bude za nula, tak to je pak unboxnout. Ty vole, to je actually asi docela dobrý nápad, ale jde mi to už docela jako cheatování, no. Oho. Tohle je slepý, ne? Já nevím. To je už... Už teď si nepamatuju, odkud jsme přišli. Ty to je špatný. Tady nic tady není, tak můžeme zpátky. Je to tady ještě dolů, ne? Tím rybou to vypíná stupně světla v lodi. Fakt, to je cool. Ha? Nemáte někdo lopatku? No to je... Tady je všech, tady je strašně moc věcí, pochvaci. Nahoře? Pavouk, a akorát ještě pavouka, tady. Hoši, co ten fire exit tady, mám ho zkusit? No... Okay. Jestli se chceš obětovat... Tady, tady, tady. Nechci. No. Hoď mu hrozně moc věcí, půjdu zpátky, pojď. Tady jsou 4 věci třeba tady. Kofer... Kde? Okej, okej, berem. Ty vole, kde jsou? Jsou na doma. Tady jsme, tady jsme. A tady je strašně loot, borci. Kouka, kouka, mám rád loot. Není tu značka? Ty vole, aj baterka tu je. I značka je dobrá, to potřebujeme za fire exit. A ten pavouk. Hoši, máte, kdo máte tu značku? Potřebujeme testovat fire exit, můžeme to hodit domů. Nikdo, podle mě. Tady nic. Hoši, hodně se rozbíháme. Měli bychom... Hej, můžeme obětovat Baxe a zkusit fire exit. Já jsem... Si nemyslím, že je dobrý nápad. Ne? Já se obětuju. No, kurva. Počkat, mám otevřít dárek? Můžu otevřít dárek? Ne, počkej, značku, kterou nemám. Máme šanci, že tam bude značka, no. Ale ty když tam jako by to nezjistíme, ne? Ne, nezjistíme. Tak jdi. Haló? Hoši, kdybych se nevrátil, tak jsem vás měl rád. OK, no. Tak rozhodnu to. Měl nás rád, hlavně, že nás měl rád.
Hele, to je důležitý. Teďka bych dal. Bere jedny botláčky a jdem pryč. Jo, jo, jo. A se vezmu spíš tu baterku, ne? No, tak měl nás kudy. Rád herd, jo. Musíme zpátky do mainu. No. Počkej, kudy jsme přišli? Ne! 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 Kurva, ne! Do píči! Do hajzlu! Kurva! Pomoc! Tady jsme s mojím chábrem a... Tady jsme pokračovali rovně někde. Mám ty 200 korun. Pěkný, hrdě, pěkný. Tady má, tam je pavouk. To je to za zvuk? To je pavouk. Mimochodem, tady ten... Tudy jsme přišli tohle. Takovýho ludu, tady ještě baterka. To bolí. A tu jsme říkali, že ne. Ty vole, tak jsme se ztratili. Tak přes pavouka budeme muset asi jít, hej? No, počkej, tak já mám otevřít ten dárek. A nepřišli jsme tudma spodem. Ne, myslím si, že ne, ale můžeme tam klidně jít. Chci šlit tam spodem, no. Tam na vrchu je palo. Já už jdu dolů. Já jsem pro ně ty vlastně obětoval pro fire exit, no. Ano, ano, já jsem dole, ty. Já už se ztratil i oba. Chceš? Dva, tady ne, tady je pavouk. No tak, tak jdem dolů? Schody dolů, no, musíme tu mat dolů. A tady jsme už byli, tady chci byl hlavně hrdě, ne? Jo, nechal se tam, no. Musím tě nepřekručuj tady ty věci. No jdi dál, a podle mě tady bude ta oblast velká. No. A tady to projde do mainu. Okej. Okay. Ne. No kamo, budeme muset přes, budeme muset vypadat, já vím, já už vím, jo. Hej, tady to musí ale někde být, ne? Ne, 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 ale musíme jít... Spodem? Já si myslím, tady že to bylo fakt nahle... Ne, ne, spodem, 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 jo, jo, tu má. Tady byl labirint. Mhm. Tady jsou další botláčky a tady je někde dead. Okej. Dale! Našel to dobře. Prosím, pomoc! Prosím, pomoc! Lítej. Tam sežral tu prdel. Jako záchápu. Víš? Ježišmarja! Mám dárek. No tak to je skvělá. Tak jsem úplně sám zase, jo. A to vůbec ničemu nevadí. To ani pozná, tak to nevadí. Okej, tam mám ne. Budeme se tu druhou cestu. Nem žádná druhá. Vůbec ničemu nevadí. Druhá cesta, cash by no. Rys? No? Ale to nevadí vůbec ničemu. Fakt myslím, že to byly tam ty dveře, ale... Že to nechme šli s vrchem. Co pamatuju. Jo, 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 to bude tady. Slepá. A tak bude pavouk, dívej, tak bude pavouk. Pane bože, to... Ty vole. Prdá, nemůžu skákat! No, to nebylo moc profit. Ještě nepovedlo se nám to. Takže gamba gamba. To tam zbylo. Gamba gamba, no. Jak jsme na tom? Nula. No. Počkej, my ani nemáme jak za... Kdo gamba. Bude... Bylo tam někdo, když je bylo least profitable? Nebylo. A kolik dlužíme? 4 popky dlužíme, to není tak si. No kamaráde, akorát... Jubiš, to zasnul. Chlapci, nebo nám odpojili power, dobrý. Tak. Akorát, jak zabijem někoho. Nevím, asi full damage.
Ne, necháme se zabít tím tou zrůdou. A ona kdo tě zažere, ona tě instantně přísne. Já musím skočit dřív, no. Nebo můžem něco objednat, já na sebe můžu nechat spadnout airdrop. Jak má prachy na to? Pojď se. Smart? Ale no, 3 dolary. Bude, ale... 3 dolary. Tak to nic neobjednáme. Hej, tak skáčem vedry, hnedka skáčem a... Musíme skočit. No, Karňo, bojíš kebel, jo? Počkej, ale my tu mrtvole dostaneme ze spodu. Ale vyskočíme na zem, ne do prázdna. Skáčem hnedka, jo? Ale až to bude blíž. Teď ještě ne. No, teď taky ne. A můj bože. Počkej, tady se zabijem. Tady je? Já tady spadnu dolů. Párkrát no možná. No to jo, ale jak tě vynesu nahoru? Aha, tady nejde umřít. To mě můžeš vyšplhat, ale on to nemá fall damage. Hej, tak jak umřem? To je... neumřem, no. To je GG. Moje čepička. A to tě vtucne, jo? Puzo! Damn boy! Já tam jsem? No nic. Nejsem. Když je ještě někdo? No tak já se jdu offnout taky. Ale dělej! Školníku! Skoro nechceš zažrat ani. Školníku! Už nažereš, prostě na nás ani nemá. Ty vole, takový zklamání jsme. No boys, vyšlo nám to. Pokus escape. Já bych řekl, že chybilo štěstíčko akorát. No, ještě nevyšlo to úplně, jak by mělo. As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Jak to teď? Ty vole, skoro. Okej. Okay. No nic oči. Bylo mi ctí. Krásné. Bylo to krásné. Je taky Baxi, skvělý vedení, skvělý výběr planet. Nejlepší navigátor na planetě, nejlepší programátor na tomhle terminále. Ukažme si na něj, ano. Já nemám points, mám points. We trust you will be a great asset to the... Ano. To mě nás pěšný. Asi taky zaklapu. Okej, tenhle mod s těma ceckama už tam nikdy nedám znova. Mě to změnilo život. Čau, tady jo, tady je hazard suit za 90, sakra. To dá vypnout. No. Škoda. Ani zítra, ale možná, nevím, asi ne. Pak bych se zase znovu někdy. Na to prdel. Jo, určitě, už tě bych dal někdy znova. Když pak bude navigovat, tak souhlasím. Příště půjdu navigovat, já si něco nastuduju, no příště se připravím. Teď Soši, já musím valit. Okay. Musím tak ahoj. Dobrou noc, Baxi. Tak jo. Dobrou noc, papa. Čus, dobrou. Já jsem si s váma zahrál. Čau. Taky, mějte taky, se. Taky, valej. Ahoj, jo. Mějte se, čus. Čau, domluvím se ještě čau, někdy. Kolendry. Čus, nazdar. Ahoj. Okej. Okay. A už byl takovej sešlej normálně, no. Dokud...
Udělal jsem ti list modu na ty měsíce plus Skinwalker podporu pro mody. Mody, aby tyhle... Proč to je kurva překladači, krepíku? Scoopy z Variety mod, co to je? Jsem to dal do překladače, ne. New dungeon team interior and some scrap items. This mod aims to add some variety to the base game of Little Company through new content. OK, dobře. To zní fajn. Little expansion. Takový mody fakt existují, jo. Large game expansion. Ten mám, ne? New Moon Catalog, ready for modded moons, Landmine Extension. Aha. Ten dungeon je Gigamit, už to prostě není Little Company. Já bych se držel tý vanily docela, no. Christmas Village Legacy. Nevím, no, já jsem spokojený s tím tak, jak to je. Akorát teda budem dáme ty cecky. Budem dáme ty cecky. Big Company. Nebo to dáme Enable Tick for All Suits, Enable Tick Model as Default. Suits to Enable Tick Model for... Já bych to dal čistě jenom na hazard suit. GG HZ Flag na Agar budou set. Co, že tam nebudou tady tyhle ty mody? Mě zajímal creator toho... Hording Kutlar, ten byl dobrý, no. Associated. Zajímá ten Vincek. Get mod Vincek. Rest mine beep. Co? Psychopat Bear Tureta? OK, dobře. Tak tam chceme všichni, výborně. Paráda. Není tam něco s Tylerem, že by to střílelo jak Tyler, ta Tureta. Tyler van Brekin. Ne, začnou hřvát, když vezme Brekin, tak to ne, no. Check translation, to je vohovně. Varování zvýšená úroveň radiace. To nebude kompatibilní s těma modama. Je náhodou giga good, jako fakt. Jo, ten Brekin, aha. Tak fajn, tak to beru taky. To bude tohle schválně. Vážení lidi, byl to samozřejmě na začátku takovej joint. A pokud si někdo dál volume na hlas a dal si to třeba na sluchátka, tak to máte na blbý, vole. To je Tyler, ne Psychopat Bear. Já mám takový pocit, že jsem to slyšel, to, když to střílí. OK. A ty... Já vím, že to je prdel prostě, a nebo jo, nebo necháme to tam, ten Tick Company model replacement. Nebo já bych to řekl takhle na orange suit, default value, default, orange suit, tak. Koukej. No. Co to kurva? No.
Vlastně by obrhali na podporském Volkru, aby měli ty čepice a suty z modu, to... To měli i tak, však si viděli, že měl tu frýzovou čepičku. Jo, prostě to není kompatibilní s těma ceckama. Masked enemy overhaul. Removes the mask from the mimic enemy versus suit of a random player, even mode advanced. To myslím dokonce mám. Ten overhaul. Jo, já to mám. All spawning on all moons without needing the mask items and a zombie apocalypse. No. Tak to máme, jenom prostě ty cecky. Download count, more company, LC API, late company, more suits. Nechápu. Bigger lobby, skinwalker, skinwalker jsou skvělej mod. Reserved flashlight slot, ten tam máme, reserved volký slot. Aha. Hugenpecher HD Little Company. Additional graphic settings. Aha. By to vypadalo hezčejc, jo? To by se určitě hodilo Hajzetovi. Yippie mod! Abych tam vrátil Yippie místo Kotláre. Kotlára. Byl stejně nejvíc funny. Máme tam psychopat Bayer Turetu a Tyler jedna Brekina a Resta jako Minu. Hodin Kutlar, uninstall. Hej lidi. Dali všechno pryč, co prozradí Skinwalkery. No to jsem už dál. To jsem už dál, jenom to s těma ceckama. Asi jenom jako pro bizár a pak koupíme suit a tam už to nebude potom. OK? More suits nebo additional suits, aby Skinwalker měli variantu podle hráčů. Asi ne, spíš ne. To mi nepřijde, že by se tolik využili. No nic, kamarádi, já už půjdu, jsem nějaký unavený, už tak 2 hodinky, nevím proč, asi si potřebuji zvyknout na ten nový režim. A koupil si někdo hosta dneska. Zítra se můžete těšit na Pokoušej štěstí s Humanoidem, Karzim a Nightsharem ve 20.00 a potom Little Company s Vojtou Flygunem a Hajzetem. Do delších nočních hodin. Asi. Uvidíme, no. Máme dneska návrh na host. Koupil si to bez nervů. Otázky máš. Tanto, otázky máš. Veliny si dala záležet. Okej, okay, bez nervů hraje Apex Legends. Já to trošku vypadá jak Fortnite s tou grafikou, tyve, to má fakt... Má PvP settings. Tak jo. OK, pusím tam MediaShare. Tam měli včera. Ne. Jebe. Ok, dejme tomu. Dobrý, kde je mám? Budeš je mít, až budou hotový, Franto. Ok, mějte se krásně. Dobrou noc, lidi. Čau. Uvidíme se zítra, v pátek. Bonusový stream bude, jo? Tak jo, ahoj.